Tesla takováhle, co jakoby řídí sama, s tím lepším novým systémem, tak vychází mnohem líp jak běžný řidič na nehody. Když se řekne autopilot, tak já si představím auto, který řídí samo. Teď jede sama, nesáhl jsem na to fakt jako několik minut. Třeba se vybouráme a bude první nehoda na FSD v Evropě. Ale ty by tam vlít, vidíš? Bojíš se? Ty vole. Autonomní řízení je největší konkurenční výhoda Tesly. Babiš jednou ukazoval prostě Enyaka, že má. Ty mu dali takovou bídu, ten tak spadl, najednou, a na druhém už měl prostě, byl opřený už o to super sportovní auto a víš. Tak zajímavý, že lidi to od tebe furt kupujou ty elektromobily, když je to tak špatný, viď? Dobrý den, vážení posluchači, vítejte v podcastu Bez humoru a dneska je mým hostem, anebo spíš bych měl říct, že dneska jsem já hostem Radka Landy. Ahoj Radku. Ahoj. Radek už u nás v podcastu byl, je to prodejce elektromobilů, prodá jich za rok aktuálně kolem 200. A probírali jsme tady minule, podívejte se určitě na ten starý díl, probírali jsme společně Tesly, elektromobilitu, šli jsme hodně do šířky, ale dneska tady máme speciální díl, kdy hlavním tématem bude takzvané FSD, což je samořídící modul od Tesly. Radku, myslíš, že bys k tomu řekl na začátek trošku víc? Ale já to si rovnou ukážu. Pojedeme a budeme při tom mluvit, uvidíme, co tvoje pocity. A tak, jak jsem minule vysvětloval, že autopilot je na nic, že ti to třeba vypne v zatáčce a tak, je tam hodně chybovosti, tak tady jsem jezdil i za hustého sněžení, je hnusně a máme hardware 3. Máme de facto takový rok 2021 až 2023, i starý auto 21 a uvidíš, jak to je schopný fungovat rovnou. Tady, když bych to mohl zapnout, ale tady to hodně klouže, tak si jedu já a zapneme si to hned, jak vyjedeme tady k silničce, dáme si někam navigaci, tam si dáš kamkoliv, ono tě to vede. Teď máme Dr. Max lékárna, necháme to tam a uvidíme, jak nás auto povede, jak pojede samo. Není to takový, že klikneš a dovez mě do hospody, jak říkali opilí, že to potřebujou. Dokáže to auto a ty máš dohlížet. Takhle by to podle mě mělo být schválený, že řidič dohlíží a auto ti pomáhá. Hlídá tu bezpečnost. Ještě na začátek jenom, ty jsi už použil ten pojem, rozdíl mezi tím FSD a autopilotem. To jsou jenom obchodní značky, ne? U Tesly. No, nejsou, protože tady v Evropě smíš jenom toho autopilota. A jak vidíš, já tady zapnu a auto začíná potom řídit samo podle navigace, že dáme tam třeba 10 za hodinu. Je tady LED, takže uvidíme, a radši bych to vymotal odsaď. Nemám úplně vyzkoušený, jak umí driftovat, ale docela jsem s ním už projel věcí. A to auto pak řídí samo. Ty jenom máš být pod tím dohledem, koukat ven, ono ti to sleduje oči a prostě jedeš, nic neděláš, nebo ty vlastně jenom tady odpočíváš. Je dobrý, že to hlídá i takové situace, které třeba řidič nevidí, uvidíš právě do stran, má to prostě oči všude. My teďka na monitoru, já nevím, jestli to je v záběru, vidíme i jak vypadá ta cesta a co všechno vlastně ta Tesla vyhodnocuje. Takže my po cestě vidíme, že tamhle před náma je nějaký pán, je tam nějaká osoba, přesně to vnímá tu cestu a vnímá to i auta, náklaďáky, přesně to ukazuje, jestli to je náklaďák, osobák a kudy to je. Ona projede sama, teď kontroluje toho chodce, aby neudělal nějakou blbost, vidí, že docela slušně rychle. Když budu chtít, tak přidám plyn. A ona ví, že to přebíráš jakoby trochu tu zodpovědnost a jeď rychleji. Já když teď vypálím, tak může jet prostě rychle, ale necháme to na ní, aby teď jela sama. Ona kouká tam, kam my nevidíme, když se otočíš. Zároveň dáváme přednost. Kouká i sem. Takže vyhodnocuje značky. Tady teď jsme v systému, který je jakoby pro Ameriku. V Evropě to ještě není doladěný, nemáme tady nový software, jak jsem říkal. Teď to máš na té úrovni, co už to v Americe a v Číně potom používají prostě roky. V Číně si myslím, že to mají tak rok, ale v Americe už to je dlouho. My jsme si mysleli, že to je takový vylepšený autopilot, takže to vychází z toho, co je tady, ale vůbec tomu tak není. Chová se to ve všech situacích úplně jinak. Víš, že to trochu kouká na to počasí, teď prostě nejde úplně rychle, když budu chtít, tak trošku jenom přidám. A ona vlastně zrychlí na ten limit těm 50, když si věříš. Ten řidič prostě pořád rozhoduje a myslím si, že tak to má být. Nechtěl bych, aby ty auta, aby nám sebrali volant a přemýšleli sami. Jedeme naprosto přesně předpisových 50 teďka, auto vnímá všechny značky. Tady bych se ještě zeptal, Radku, na základě čeho, protože těch samořídících systémů, samozřejmě konkurenční značky se taky snaží něco vyvinout, tak je celá řada Tesla, tato má na základě kamer všechno, je to tak? Když postupně vypínají čidla, tedy ještě máme na autě čidla, které jsou spíš jako na parkování. Okolo ti ukazují, kolik centimetrů, kde je k jaký překážce, ale tady vidíš, že prostě stačí kamery, no. A hlavně já si myslím, že třeba bude sněžit a tak ty kamery, ty taky koukáš očima, že jo, takže když sněží, ty vidíš blbě a ty kamery dokonce kolikrát, když se koukneš tady přes kameru, tak vidí v mlze líp jak ty, protože je to prostě jiný zobrazení, jakoby.
ty oči mají tak nějaké omezení. Sám jsem byl skeptický a myslel jsem, že to nepůjde a jel jsem tady, kdy bylo úplně zasněženo. Členové vidějí, to jsem dával právě předem, vidějí v různých situacích, snažím se to nachytat a samotný mě překvapuje, jak je to dobrý. Myslel jsem, že to bude právě špatný, ten je přes čáru, autopilot by se lek a dal nám tady phantom braking. Tady vidí, že se nic takového neodehrává, jede plynule jako řidič. Takže my teďka jedeme po okresce, jedeme přesně 90, tempomat nastavený. Máme 77, teda 90 máme nastavený. Můžu přidat, říkám, dáme víc, ona prostě vyhodnotila, že chce jet takhle, klouže to, je to takový nic moc. Když přidám, tak ji přemluvím a jede prostě tak, jak dřev. A tam už zase budeme brzdit do obce, takže on je takový jako rozumnější řidič, nežene tě úplně, ale jede i 140, já tam prostě dám víc, takže když řeknu jo, pojedem ne podle předpisů, tak to jde, tady už můžu přibrzdit dřív. Teďka přibrzdíš ty, anebo přibrzdíš? Teď dávám jenom kolečkem a bude brzdit tady od cedule, tady občas měřej, takže trošku chci zpomalit dřív. Aha, takže brzdí od cedule? Takže brzdí od cedule, dává na té úrovni, no. Což by bylo právě podle českých předpisů trošku problém asi. Já nevím, jak to je v Americe. Právě víš, že si tam není nějaká prodleva, že kousek můžeš to do brždění, za mě to i dává smysl. Jako tady to, že rovnou od cedule, tak máš vlastně přední, ne, tak chtěl by to tam trošku na to přibrždění, aby jsme na to nedupali zbytečně. Já se právě obávám, že v českých podmínkách je to hodně o tom slovíčkaření a od cedule za cedulí, když máš vesnici o půl kilometru nic na konci ceduly, tak když do té doby zrychlíš, což by jakoby normální člověk asi udělal, tak máš pokutu, no. Tady to rozhodneš ty, když chceš přidat dřív před tou cedulí, tak přidáš a to auto zase pojede rychleji, co jsem dal limit. A když chceš přibrzdit, tak právě to řešíš tím kolečkem. Já třeba tady vidíš radary, že budou a chci si to snížit, aby mě opravdu nezměřili, vím, že bude přeměřovat 2 km v hodině, anebo v nějaké situaci bylo hodně nasněženo, fakt jsem se bál, ta Tesla to vybrala, ale já už jsem tomu nevěřil, že k té zatáči jsme přijeli 40, já myslel, že to bude klouzat a ona tak jako pomalu to probrzdila jenom přes tu rekuperaci a vůbec problém nebyl. Ty tam vyjela Tesla jako kamarád a vidíš, že se nelekne, víš? Autopilot by to zadup. Jo, takže ty máš přesně vyzkoušený ty reakce toho autopilota. Jaký jsou tam rozdíly? Co je vlastně ta nejhorší část na tom autopilotovi? Proč se podle tebe ten autopilot nedá pořádně použít? Ale tam je všechno špatně, no, protože třeba takhle se to leká těch aut, tady vyjede auto, my projedeme a až pak zabrzdí. Úplně prostě nesmysl, že ona si to jako uvědomí o 5 vteřin díl. A já jsem si myslel, že to tak bude i u toho FSDčka, protože všichni říkali, že to je to stejný, že to ze sebe vychází, ale to se chová úplně jinak. Tady třeba, teď to počítá s tím autobusem, trošku přibrzdilo, víš, že by něco neudělal, ale všechno tak jako jemně a vidíš, že to je strašně plynulý. Tamhle třeba je čára na autobus a ta autobusová zastávka vždycky ten autopilot to veme, že tě kopne až k tomu protisměru, že to přejede. Tady mu to je jedno, tady by to udělala, objížděla by, protože to je čára, že jo. Autopilot to je sledování čár a tady to už je inteligentní systém. Máme tady verzi 12, takže je to prostě zastaralý systém, ale vidíš, to už to zvládá. A teď ta 14 je inteligentní, že dokáže třeba někde pouštět auta, couvnout si, že třeba jako, hele, tam v cestě není místo, tak uhneme a zacouvá někam bokem a tak. Má to pak už v sobě takový jakoby AIčko. Teďka prudká zatáčka úplně bez problémů, projíždí, máme protější pruhy, další odbočovací pruh, taky jsme do něj ani nenajeli, což by spousta řidičů udělala blbě. Takže zatím teda jako moje reakce první, protože já jsem s tímhle ještě nikdy nejel maximálně, takže jako za mě je ta první reakce taková, že říkám wow, to fakt jede samo, jo. Jsme teďka ve městě v Kutný Hoře, jedeme na pohodu těch předpisových 50, teďka tamhle proti směru nám víš, že je tam prostě a je nám to jedno, víš, jeden furt stejný. Jasně, jo. No, hele, co si myslíš, že se teda musí všechno stát, aby to u nás nebylo regulovaný, aby to u nás bylo legální? Já si myslím, že to přichází, protože jsme psali teď, doufám, novýmu ministrovi a v tom trošku zmatek v té politice, nekoukám na to, a odepisoval tím stylem, jako že o tom vědí a zaměří se na to, protože od února v Holandsku tak vlastně mají schválit tady to FSDčko pod dohledem a postupně, když oni to schválí, tak celá Unie může to skopírovat. Takže my to můžeme rovnou implementovat tady a byl bych moc rád, kdyby v příštím roce to bylo. Na druhou stranu si myslím, že ta vláda není teď moc na nějaký technologie, na nějaký pokroky, víš, jako úplně stavěná, víš. Myslím si, že mají teďka jiný problémy hlavně. První věc, co chtěli, tak zrušíme dálniční známku pro elektromobily, tak nevím, vidíš, takhle přijedeme si, kouká, že tam někdo jel. Kruháč. Takže uvidíš, jak to teď vyjede. Je to zvláštní pocit, víš, že proti jako, nějakým... Musím říct, že jsem třeba lehce nervózní, jenom protože to je poměrně složitá situace tady na Krovém objezdu, ale zvládlo to na jedničku, naprosto. A nemá tady být, víš, tohle to ještě, ona se přizpůsobuje té situaci. V Americe si vypadají kruháky jinak všechno, ale i tak prostě je to hodně dobrý, no.
Teď to zkoušejí v Německu a má to snad od příštího týdne být, že budou vozit lidi a budou to testovat tady všude. Teď začnou jezdit Tesly po Evropě a testovat to. Mají ten vyšší systém na hardware 4, který je právě inteligentní a postupně právě se to bude ukazovat i kvůli té regulaci, aby už nám to pustili, protože vidíš, to prostě řidiči pomáhá. Já pak nejsem unavený, nependlu, furt nemlátím nohama sem tam, nebolí tě záda nic a to auto prostě jede za tebe. Zase, máme prostě starý systém, takže já to furt tady budu omlouvat v tom, že může se něco stát, není to prostě ještě tak vychytaný, není to tak plynulý. Ten nový má být ještě lepší, já jsem ti chtěl ukázat auto na novém systému, ale bohužel se nám nepovedlo sehnat. Máme tohle jediný, tady třeba takový věď, příjemný šikany, že jsou tam sloupky a tak, a zase autopilot ten na to kašle, jede si jak chce a tady vidíš, že to zvládá. No. To je naprosto plynulá jízda, myslím si super. Myslíš, že v té regulaci bude hrát nějakou roli Evropská unie, nebo že si to budou řešit ty státy víc jako na svojí vlastní úrovni? Ale ona tam hraje právě roli. Tím, že to schválí jeden stát, tak ty ostatní to můžou skopírovat, jak jsem říkal. Jo. Takže když se někdo odváží, to je vždycky ten první, tak pak už to půjde rychle možná. Ale myslím si, že tady budou hodně proti, protože říkám, chtějí všechny tady ty nové technologie spíš jako rušit nebo nějak omezit. Uvidíme, co tady. Tady jedeme zbytečně přes čáru, ale jak se ho nebojí. Jako už s tím, že vlastně nebrzdí, nefantomuje o tolik dřív. Tak tady bych řekl, že jak dlouho jedeme? Jedeme zhruba 10 minut. Tady byla trošku první chybička, zase kterou jsem zaznamenal, že byly 2 pruhy, jeden odbočovací, tady prostě to vzal kus do toho odbočovacího pruhu. Nebylo to úplně 100% tady. A je to, víš co, je to právě pro tu Ameriku, já nevím, jak tam mají, jestli odbočováky vůbec používají. Říkám, nebyl jsem tam, může někdo nám dát do komentářů, jak to vypadá v Americe a prostě třeba některé značky si myslí, že je stopka, víš, že tady je to jako vedlejší a v Americe myslím, že tohle není, tak ona tam zastaví. Teď víš, jako zbytečně, protože ona neví, že to není stopka. Když už je druhá na místě, tak to je asi jako u nás a to už jako vyjede. A vidíš, že už se cpe, jako i když auto je na té úrovni, tak už jede rovnou, nečekáš, jako odjede. Tady byla zajímavá věc teďka na tom kruhovém objezdu, kdy člověk, viděli jsme autobus a autobus házel blinker, že odbočuje a už za ním prostě nikdo nebyl, nedalo se tam jakoby dostat a ta Tesla čekala, až ten autobus opravdu zabočí. To znamená, že se neřídí tím blinkerem, jo? Že opravdu tomu nevěří a že koukne, co ten člověk opravdu udělá, což za mě asi v pořádku. Je to jenom prostě zajímavý nějaký aspekt toho. Ale my jsme jezdili centrum, zase mám to pročlený, můžou se lidi podívat. A v centru v Praze tramvaje všechno a neskutečný, co to projelo. A tam teda musí hlídat ještě 1000krát víc věcí. To je šílený. Mně přijde, čím je to jednodušší, tím je to pro ní skoro horší. Já teď přeplánuju, dám tam navigaci jinam. A nebo mohl bys hodit jenom tu klasiku, je to součást toho parkování, nebo to je samostatné? Ale parkování je de facto tak stejný. No. To je tak, jak bylo a není tady právě to FSDčkový, takže teď to je takový, využívá to na půl systém, teď jsem dal zaparkovat a zajedeme vlastně na místo, ale tohle to mají i ty Tesly v Evropě a přijde mi, že se to spíš řídí tou evropskou verzí. Tady ještě nezacházíme tolik do toho FSDčka, to snad až v té verzi 14, kdy to auto zajede a ještě se najde parkovací místo, zaparkuje. To by mě právě zajímalo, protože typická situace, jsme před obchodním domem, samoředitelný auto nás vysadí před obchoďákem, protože je zima, náledí, my si vystoupíme s taškama a necháme to auto, ať si samo zaparkuje. Jak je to za tebe, je to reálný? Hele, já bych to dával na dohled tomu řidiči. Teď si zapínám, aby jsme viděli, pak začnu nahrávat obrazovku. Zkusíme, ale nevím, jak to půjde tady, dřív to šlo i tady. Já mám okruh nějakých 100-200 metrů, který jsou tady prostě na mobilu, ukážu vám, nahrávám to, takže by to mělo dát. A buď to si dá přivolat k sobě, vyjdeš s taškama, auto pro tebe přijede. Toho moc fanda nejsem, protože furt si říkám, hele, má tam být ten řidič, ten, kdo to může zadupnout. Takže tohle si myslím, že je takový jako na zvážení a to trošku stojím za tím regulátorem, i když jako říkám, rád bych to. A teď jsem dal cíl, že bude tady, jo, na mobilu. Vy to vidíte, máte i kamery, takže ty vlastně na mobilu ovládáš autíčko na dálkový. Takže máš takhle kamery, abys věděl, co se okolo toho auta děje, ale zase ten hardware 3 není to tak daleko jako na tom novém systému. Na evropském smíš 6 metrů, takže ty vlastně popojedeš 2 metry, on se ho zasekne, ty smíš okruh 6 metrů, tady uvidíme, jestli ho pustíme. Zase nevím, jak mají přednostní zprava, tak prostě jsme Američani tak trochu, takže čekáme, až projedou. A vidíš, že teď vlastně já ovládám auto a ona schválně nechám, jedeme s ním. Ustrašený úplně nejsme, no. Jsme spíš takový, já to mám teda na mod Harry, aby jsme byli spíš jako průbojní, dá se tam dát ještě opatrný mod.
A vidíš, že tohle to jede možná líp jak některý řidiči prostě a máme teda limit asi na to, když já ho ovládám tím mobilem, tak máme limit na tu rychlost. Vidíš, že jsme dojeli prostě tam, kam jsem ukázal. Takže takhle, teď se stáhnu zrcátka, jo, teď musím zařadit. Já vlastně už pojedu. Teď já to musím převzít, jsme tady přepíjí na ten mobil. Já to jenom ukončím, neměl vydržet mobil, takže nás tady všichni zase to uložena, dobrý. Dáme to pryč a ty, když chceš vlastně to FSDčko i takhle řídit, tak ty vlastně můžeš si dát a dáváš jenom kam chceš jet. Těma blinkrama vlastně ovládáš směr, kam to auto pojede. Tohle jsem úplně nezkoušel, lepší tam i podle navigace, aby vědělo, kam má jet. Ono už i podle té vizualizace vidí ulice, které jsou i za rohem, jakoby. Takže už předpokládá, co tam je a dokresluje to těma kamerama. Teď jsem dal doprava, tak jede doprava. Ten mod, jak jsme se bavili o tom, že mě auto vyzvedává u obchoďáku, a ono to vlastně hodně nahrává dalšímu produktu od Tesly, a to je robotaxi, že ty auta opravdu budou jezdit samostatně. Já předpokládám, že Tesla s tím počítá a že mezi svýma autama využívá maximálně, co se dá, ne? Že jako jejich v zájmu to odladit tak, aby to auto bylo schopný řídit fakt jako naprosto samostatně. Propagujou to i tím stylem, že to budeš používat třeba svoje auto, vypůjčíš, nechtěl bych úplně, aby v tom jezdil kdokoliv, nevíš, co v tom autě dělá, takže to auto odjede, bude vydělávat, může se vlastně používat pořád, i když ty seš doma, což v Čechách taky asi úplně nebude průstupný a může být někdo, jako taxikář, který netaxikaří, pronajmeš auto a de facto můžeš mít další auta, který vyjedou ti vydělávat, já nevím. Já jsem byl skeptický a říkal jsem, že to je blbost, že nemůže fungovat, teď vidíš, jak funguje ten starý systém, jak bude fungovat nový, že jo. Ale já jsem pořád za to, že by si za to měl moc řidič, ty to hlídáš, pomáhá ti to a je to takový asistent řízení jako na ty čáry. Ale zase už jsem krok pozadu, protože minule jsem ti říkal, že si myslím, že je to nereálný a teď vidíš, co to auto předvádí, že jo? No, chtěl jsem se zeptat, jak jsme se bavili o té regulaci, tak tam jsme zmínili, že jednak to musí vymyslet stát, jak budou platit ty pravidla, jaký budou zákony. Můžeme se třeba podívat po té Evropě anebo do USA. A jedna z těch otázek, co se vždycky řeší nejvíc, je pokud nastane nějaký problém, nehoda, kdo za to může, jestli za to může řidič nebo automobilka a jakým způsobem vlastně být třeba ty auta nastavený, protože je to přece jenom nějaký software, má nějakou logiku, vyhodnocuje nějaký situace a když zajdeme do extrému, tak může se stát nebezpečná situace, ale já očekávám, že to auto bude reagovat tak, aby v první řadě ochránilo toho řidiče. Kdyby mělo dojít třeba k nějakému střetu s něčím dalším, třeba se zvěří, se sloupem, s nějakou osobou, takže to auto bude primárně reagovat tak, že bude chtít chránit toho řidiče. Já jsem zase za to, že řidič to má dohlížet a nechal bych to na něm. Druhá věc je Tesla, když to chce takhle implementovat i na ty robotaxi, tak tam má snad 5 vteřin, takže to je takový to, že to není, že pilot teď udělá chybu, vypne ti to a ty nabouráš a je to tvoje věc. Máš tam asi 5 vteřin tu ochrannou lhůtu, což ujedeš jako daleko, že jo? To 5 vteřin máš možnost vyřešit hodně situací, kolikrát i zastavit. Takže to tam nechávají a i přes tuhle statistiku jim to pořád vychází, že Tesla takováhle, co jakoby řídí sama, s tím lepším novým systémem, tak vychází mnohem líp jak běžný řidič na nehody a kor na smrt a tak, takže ona je hodně dobrá na to. My tomu nevěříme, to je tak jako dneska lítají na autopilota taky asi letadla, že jo, ty piloti by dělali mnohem větší chyby a nějak tomu jako vypomáhají, dohlížejí, ale zase některé situace zvládnou líp, že jo, musí to převzít. Takže já bych to nechával takhle taky, abys dohlížel. Já teď, když budu chtět jet, tak můžu přidat a jeli bychom rychleji, trošku zdržujeme za náma, ale vidíš, že to udělala bezpečně, příjemně. Já jsem takový průbojný řidič, já se všude cpu, ale víš, jak to krásně plynule prostě vyřeší. Já mám furt tendenci tomu pomáhat, ale teď jede sama, nesáhl jsem na to fakt jako několik minut a vidíš, že to prostě tě to odveze samo. Když jsi do strany, tak dáš jenom blinker, že prostě určuješ auto, aby jsme uhli a třeba pojedeme tady vpravo pomaleji, anebo zpátky doleva a jedeš rychleji. Já teď nevím, jestli byla 50 nebo 70 je tamhle, tak možná přidáme. Nevím, jestli se nám povede předjet ještě tamhle před náma. Ale vidíš, jak krásně plynule, ty jenom určíš směr a to auto hned na to jde a prostě... Jdeme naprosto plynule, ani jednou tam nebylo nějaký takový, že bychom... Jo. To zadupli nějaký phantom braking, že jo, to se všichni bojí, takže není tady prostě to zadupávání a všichni o tom mluví, což je u toho autopilota. Tam reálně auto přejede čáru, ono se to lekne a hamstne to na brzdy, ale fakt jako hodně. Nebo se změní rychlostní limit, jdeš po dálnici a ten rychlostní limit se změní. Tady víš, že to je taky jako plynulý a tam prostě to dupne a hned brzdíme, takže to jako je nepříjemný. Co jsi třeba otestoval, co je za tebe ještě, co by se dalo vylepšit třeba na téhle verzi? Ale zatím nevím. Jako, samozřejmě není tak dobrá, jak jsem říkal, už jezdí lepší verze.
A tady to třeba necouvá, takže když někdo nechá úplně pitomně v křižovatce auto, že se to auto nevytočí a potřebuje si couvnout, tak prostě mrská volantem a potřebuje od toho řidiče, aby kousek popojil, couvnul ty. Ona potřebuje prostě prostor a jede furt dopředu. Je to taky autíčko na dálkový, který umí jenom dopředu. Ale zase bys to tam mohl dělat na tom mobilu, ale zase to děláš ty, jako víš, že přejedeš. Takže to je takový, ale to už je vyřešený. To na těch nových verzích je, ty taxíky samozřejmě nejsou, že nejezdí dozadu, že jo. No a teďka je otázka, protože Tesla, aby měla motivaci mít tady, řekněme, evropský značky, pravidla, vlastně i to prostředí nějaký, že jo, jako my, když máme nějaký, že ona to rozlišuje na základě obrazového vstupu, tak máme třeba nějaký barvy kuželů, nějak to prostě u nás vypadá, tak je strašně důležitý, aby ty data se natrénovaly v tom prostředí. To znamená, že by Tesla sama to musela řešit v Evropě. Řeší už to teďka, anebo čekají, až jak dopadne ta regulatorní část? Já si myslím, že tady to už problém není, to už to auto umí, protože my jsme teď projížděli, chlapa s plácačkou tam stál, pak byly ty naše předěly kužely a byl i hozený, i spadlej byl, jakoby, a to auto se mu vyhne, takže kouká to opravdu na všechno, když to není nějaký úplně, vidíš zase z Ameriky, když tam někdo přijel, že přijel něco takhle na zemi spadlýho a jde o to, jak by reagoval normálně řidič, jak reaguje to auto, prostě když něco vidím, tu překážku zase ten řidič by měl zasáhnout a to auto to jako může nabrat, ale je to zase jeden případ, ty vidíš vždycky špatný, tam jde o to, že on to nejezdí miliony kilometrů a ty kdybys dával jako nehody všech řidičů, to bys viděl jako občas situace, říkal bys si, proč jel takhle a proč to udělal, že? No jasně. Já muřím oči, pak chce, abych koukal pořádně. Aby Unava, nepozornost, kejchnutí, cokoliv. A je to plynulý, viď? Zajímavě, je to perfektně plynulý, naprosto. Jsem dal líp ty ruce, aby to mě nechtěla, protože ona, teď jsme jeli fakt jako 100 km, nešáhl jsem na to, ale ona musí vidět, že se tomu věnuju, koukám a měl bys mít ruce u toho, ale měl jsem je jako kdekoliv a šlo to, uvidíme, co stopka. Tam je potřeba říct, že právě Tesla tě sleduje, má tady kamerku vevnitř a pokud by si nesahal do toho řízení, tak co by se stalo? Tak by ti to zablokovalo tam autopilota? Neskoušel jsem ještě tady, ale u toho autopilota to na tebe zařve a vypne ti ho. To je zase, v Evropě tě chrání tím stylem, že třeba ona nesmí vybrat velkou zatáčku, takže tady prostě by se na to vykašlala, nevybrala by to a udělá to a pustí tě tady do zdi. Tady prostě to jede a zkouší to všechno udělat, co může, a až je nějaká krize, tak prostě to auto nějak upozorní. Vidíš, že se nic takového neděje. Na ten pilot by se to dělo furt. Tady jde o to, že tohle je úplně jiný level. A vidíš, já třeba když se musím dotknout, což už u těch nových auto sleduje líp, tam nemusíš vůbec to volantu se dotýkat, tak já to neexitnu. Furt to dělá to auto, jenom chtělo prostě vědět, že tady jsem, že opravdu dávám pozor a občas příště jako upozorní, jo, je to v pohodě, vidíš, takhle ti řekne volantek. A když já furt koukám sem, mě to furt jako fascinuje a kontroluji, kolik jedem, tak když koukáš dopředu, tak by to mělo jet samo, neukazuje to. Ale jede to dál, ty vidíš tuhle modrou čáru, tak to auto jede samo a furt máš toho pilota. Tady nedělám nic, já to dělám furt to auto. Já když budu chtět zpomalit a dám takhle trošku dozadu, tak ty zase koukám dolů, tak ty vidíš tady potom, když to auto brzdí, tak udělá takový šipky dozadu, že přibržďuje. Ty to vidíš, jak budeme brzdit, myslím, že bychom měl zobrazit. A pak když zase akceleruje, a ono teď máme docela i, tady vidíš, takhle brzdí a ukazuje šipky, že to stlumí jakoby tu rychlost. A když zase přidává, tak to zase bude ukazovat šipky dopředu. Zeptám se, když máš třeba situaci, jedeš na okresce, kde je 90, před tebou jede traktor a jede 30. Tak já předpokládám, že to základní chování je, že prostě jedu za traktorem a nic neřeším. Ta Tesla sama jakoby nepředjíždí, neodbočuje. Ale objíždí docela, protože teď jsme měli i třeba kamion, a to dám dál, tady už jsme v cíli, tak měli jsme kamion v cestě a ta Tesla ho prostě úplně sama objela. Jako, sám jsem nechápal, že si poradila i s takovou situací, že prostě objela kamion, který tam stál, byly tam čáry. Normálně řidič by se do toho bál jít a viděla úplně takhle za roh. Zase mám to mezi členama, nebo uvidíme, bychom dali prostřih. Tak je zajímavý, že prostě objede ten kamion, tam, kde by se třeba bál vlítnout a viděla fakt do všech stran, až to bylo jako děsivý pro mě. Až jsem nevěděl, jestli to zvládne, ale normálně prostě to vybrala, no. Nechtěla ode mě nic. Můžeme dát další cíl nějaký. Můžeme tady jezdit asi spíš po okolí, jako na těch okreskách není nic tak jako, co bychom nachytali. A tady mi nic neukazuje, tak dáme třeba fitness. Ukáže ti to výsledky, a to je Čáslav. Hero dáme Kutnou Horu, zase u kamaráda, Hero Gym. Jedeme, zdravíme.
A jsem dal něco jiného. To je jedno, tak nás to vyvede kus. No, tak to jsme dali do Londýna, to tam asi nedojedeme. To asi nebude úplně. Naplánujeme nabíječky a jedem. Zkusíme teď chvíli takovou ukázku autopilota běžného. Dáme tak, buďte pozorní, mějte ruce na volantu, tam bych měl mít jako furt ruce na volantu, já budu mít okolo. A uvidíš, jak se to chová. Tam vlastně řídím tu rychlost úplně já. No, má to někdy zakřivení, ti to ukáže jako zatáčky, ale uvidíš, jak se chová jako úplně jinak, vidíš? Už jako pocitově, uvidíš, jak bude točit volantem a tak. Jo, ta plynulost no rozhodně. Jedeme vpravo, víš, a hned. Jo. Podívej, tady k tomu sněhu, jako bude to ostrach. Podívej se, jak jde tady rychle zbytečně. Utíš tady ke škole. Teď už se lekla převezmi skoro, víš, že? Je to jako nepříjemný, no, vlastně, s tím jezdit. Teď nespomalí, teď prostě to fičí, jak chci, můžu teda ubrat, ale je to taky vedení v čarách a vidíš, kudy jezdíme, jako. Tak nás se to pinká mezi těma čárama, jo. Teďka je to teda ten autopilot. Ale teď se lekla, viděl s tím autem a to jak jako zabrzdila víc. Teď je to běžný autopilot, který používají lidi a proto vidíš, jak jsme velice, jakoby, je ta plynulost je úplně někde jinde. Teď ale mám autopilota, co se stane? Je před náma autobus, Radek to kontroluje, jo, jinak on má ruce, je připravený zasáhnout. Ale tady se neporadí, tady už nás objíždí řidič, tam, no, tak, ale tohle by to asi dělat neměl úplně mezi dva autobusy. No. Teďka jsme viděli chování řidiče, že autopilot si s tím poradil výrazně lépe a bezpečněji než řidič, co nás objel. Přitom to je ten blbý autopilot. Teď teda tady vidí čáru to zase, ale to je autopilot evropský a bere to buď to ty přechody nebo křižovatky, že ty musíš jako přidat plynem a projet to, že opravuješ. A ty neví kam, jako autopilot tady doleva doprava, ale ty by tam vlít, vidíš? Bojíš se? Ty vole. No, už by nás hodil pod auta. Tak to bylo nepříjemný a tu situaci teda Radek kontroluje, protože neustále má... Musíš furt zasahovat. No, jako prostě museli jsme tu situaci nějakým způsobem regulovat. A jde zapnout, jen už tady je volantek, takže když opravdu máš čáry a potom se to snaží jet, ale vidíš, že předtím tě vlastně chrání regulátor a tohle chce, abys používal a nechce, abys používal ten autopilot, co teda ten FSD, plný autopilot, co jsem ti ukazoval. Chce vlastně, abys jezdil na tohle regulátor. U toho autopilota to je normálně povolený. Dívej se na tu čáru, jak jsem ti říkal, jak najede. A když je ta čára víc, tak jedeš jako do protisměru. Jo, teďka vlastně stejnou situaci, kterou jsme si vyzkoušeli s tím FSD, teďka jsme projeli s autopilotem a ten rozdíl je znát. Jo, jako opravdu ten autopilot se řídí hlavně podle čár a ne podle ostatního kontextu té cesty. Tady zase, vidíš, už bychom brzdili a jak letíme a vidíš ty nepříjemné brzdy. Bude někdo za tebou, dupeš, zastaví a nejede. Proč teď už nejede? Dívej se, to je na 7 km/h, úplně zbytečně. Chová se úplně jinak, no. A tohle vlastně máš předepsaný, to je jako kdybys u doktora prostě dostal špatný prášky, který můžeš brát a báli jsme se těch lepších prášků, protože co kdyby ty lepší prášky fungovaly nějak divně, víš, ale mají mnohem menší vedlejší účinky, skoro žádný, tak ti nasázejí ty, který nefungujou a čekáš na tu regulaci, na ty prášky, které ti pomůžou, nebo na tu marihuanu, já nevím, co se teď bude povolovat, víš, že je to docela absurdní. No musím říct, že s autopilotem jedeme zhruba 3 minuty a už jako cítím, že bych si ho asi tolik nezapínal, jo? Že prostě zažili jsme vlastně minimálně 2 nepříjemné situace, které byly velice podobné tomu, co to FSD jako bez problémů zvládne a ta plynulost toho řízení je úplně jiná. Neumí to kruháč, neumí to nic. Ty si půjčíš auto v Tesle, myslíš si, teď mám jako dobrý auto, který nějak tak řídí a napálíš to do prvního kruháče, protože vlastně necháš tu rychlost, budeš na to spolíhat a pak už to neubrzdí. A víš, co je nejhorší na tom? Nejhorší na tom je to marketingové označení autopilot, protože když mi někdo řekne nějaký FSD, nevím, třeba tomu vůbec nerozumím, nevím, co ani ta zkratka znamená, a když se řekne autopilot, tak já si představím auto, který řídí samo. Jako úplnej laik, jo, samozřejmě. Jako u těch letadel třeba. No, takže podle mě by se tady to mělo schválit co nejrychleji kvůli tomu, že to je bezpečnější, protože to auto prostě pak se chová úplně jinak a je chytřejší. Já nevím, proč teda do toho autopilota se z FSDčka, nevím, proč nás někdo troubí, že 1,50, možná zdraví, že se z toho FSDčka nepřenese prostě do toho autopilota to dobrý. Že se to prostě nechová stejně ve stejných rychlostech, nesnaží se to nějak uřídit a třeba nesmí to ty kruháče, že ti to předá. Ale to zase, proč by oni vlastně programovali něco, když mají mnohem lepší systém, všude to funguje a vlastně tady čekáš jenom na razítko. Takže já už je z druhé strany chápu, dřív jsem na to byl skeptický, jako spíš jsem nadával, že ta Tesla to ani neumí udělat a co nám tady cpe. A teď vidíš prostě ten rozdíl.
toho, že prostě, když by si měl vybrat, tak si rozhodně vybereš vždycky FSDčko. A když máš svěřit tomu ten život a jet s rodinou, tak než nějaký vedení v čarách, což tady na to je ještě dobrý. Tady autopilot je schopný fungovat, ale jede rychle a je to takový bojíš se, to nebylo to příjemný, teďka musím říct, je to hodně prudká zatáčka, fakt to nebylo příjemný. Protože jí vyjel, jako ano, vedlo to v čarách velice ostře, kdyby to bylo víc namrzlý, teďka pojel lehce nad nulou, tak si myslím, že tam mohl být problém, jo. To bylo velice nepříjemný, no. Ta plynulost se úplně jsem zapomněl otázku teďka. Moje plynulost vedení rozhovoru teďka se zhoršila. No, autopilot je děsí, jak jde vidět to. Jo, autopilot není příjemný, je to opravdu rozdíl. Tady vlítne úplně, to já když nechám u té obce, tak prostě mě tam určitě změří. To už musím pak tím kolečkem, tomu je to jedno. Dá se podle toho taky, přešel limit, ale je to prostě úplně jinde. Do obce jsme vyjeli příliš rychle teďka. Teďka už samozřejmě jsme to stáhli na 50 hned, ale autopilot to za nás neudělal. A to tady vemu na stranu. Podle mě hodně lidí třeba mluví o tom, že u Tesly prostě, já nevím, jak jsem říkal, bude sněžit, je nějaký problém. Furt si hledají ty problémy, ale nevidějí tu přidanou hodnotu toho, že vlastně Tesla u těch všech svých aut už bude napřed a bude mít tady toho vyspělého pilota, který tě chrání a pomáhá ti prostě při každodenní jízdě. Každý to pak bude chtít. A podle mě ten regulátor to dost zdržuje tím, že vidí, že to všude funguje, protože ty evropské automobilky to prostě nemají. Oni si to té Tesly musí koupit, protože tohle nenaprogramuješ během prostě roku, dvou. Oni jsou tady na tom v pytle, budou třeba to koupit, ten systém. Neříkej mi, že to prostě dokážou udělat, a hlavně oni na to ani v těch autech nemají připravený čipy, nemají na to ty kamery a další věci. Oni to budou zkoušet s lidarem, s dalšíma, což asi dává smysl třeba mít jako víc čidel, víc věcí a oni se pak mezi sebou hádají. Takže je problém, když to vyřeší jedna automobilka takhle, tak ty ostatní si myslím, že teďkon mají velký problém se vůbec tomu přizpůsobit. No. Co nějaká v České republice trošku elektrolobby. Ty jsi říkal, že jsi třeba psal ministrovi. Je tady třeba nějaká skupina lidí v České republice, který se snaží tohle prosadit nějak politicky nebo společensky? Tak určitě, ale myslím si, že víc to probíhá z té druhé strany, no. Že spíš je ta lobby toho fosilního odvětví a toho populismu, protože víš, že většina lidí chce ještě spalováky, má ten svůj starý spalovák, takže proč jako je to nezajímá, oni se v té Tesle nevozí, oni nechtějí tady to zkusit, tak vždycky je lacinější pro ně a má větší výsledek i v těch volbách a ve všem, když máš stejný přístup, že jo. Babiš jednou, já se nechci většinou zmiňovat, ale ukazoval prostě Enyaka, že má. Ty mu dali takovou bídu, ten tak spadl, najednou a na druhém už měl prostě, byl opřený už o to super sportovní auto a víš co, nebo tam skákal v tom Maybachu na pružinách, což bylo geniální, to bylo super. Ale jednou ukázal elektromobil, musel dát pryč, daroval ho snad jako vyrovnání někomu soudně, jak ty paní dluže, jakoby něco, to vyrovnání taky dal prostě Enyak, aby se ho zbavil. Víš, že to je taková věc, na kterou radši ani nešáhne, tak oni nemůžou jezdit v těch elektromobilech a my jsme malá skupina, malá cílovka, víš. Ty zasahuješ prostě tu větší cílovku, že chápu to, ale je to smutný, protože nás to strašně zabíjí v tom průmyslu a v té konkurenci. Když to nebude dělat Škodovka a další, tak proč by si za 5 let koupil Škodovku, když tady to auto tě prostě odveze na tu dovolenou bez toho, abys na to šáhl, jsi odpočatej a ty si vybereš, ty furt můžeš řídit, ty furt pojedeš ty okresky. Ta Škodovka není lepší v okreskách, není rychlejší, nemá lepší spotřebu. Tady je prostě všechno jakoby lepší. A jenom to ty regulace zhoršují. Chci tu konkurenci, protože ve chvíli, kdy tady Škodovka bude mít v tomhletom konkurenci, tak bude tam mnohem větší tlak, aby nabídla něco podobného nebo srovnatelného do budoucna. A ta pravda je v tom, že jako vyvinout něco takhle složitýho, je to vlastně kombinace dvou věcí, softwaru i hardwaru, jo? Prostě jednak musím mít to auto osazený tou technikou, a jednak vyvíjet ten software a vlastně tyhle ty systémy jsou tím přesnější, je to nějaký strojový učení, čím větší mají množství dat a než to množství dat jako nazbírám, tak to trvá prostě, to jsou, jako Tesla uvádí kolik, miliony kilometrů. To za miliardy potom, že ona to sbírá ze všech aut, si najednou, takže 1 milion kilometrů je nic pro ně. Takže já jsem tomu taky nevěřil a právě dokud jsem viděl, jak to funguje, protože furt na tom pilotu jsem říkal, co to dělá, jako, co to je na nás zkouší. Ty víš ty videa z Ameriky a říkáš si, jo, tento nastříhal, aby to vypadalo, tady to zrovna zvládlo, ale ty auta prostě už jsou schopný jezdit opravdu sami. Ale já taky to nechci, aby se brali volant a to auto jezdilo samo. Ale je to moc příjemný i v tom, že všichni čumíte do mobilu, všichni něco třeba jíte, otáčíte se cokoliv, že? Tak dítě tam něco rozděje, ty se otočíš a teď to auto má hlídat. Takže ono vykryje takový ty situace, který prostě ty chceš, aby to auto ti pomohlo. To není o tom, že musí jezdit vždycky za vás,
Ale já jsem na to nejezdil, teď jsme jezdili asi 400 km za den. Já jsem do toho nemusel zasahovat, to zvládlo právě tu Prahu, tramvaje, úplně všechno. To auto ještě nemá ten systém tak, jak tady vyladěný a všechno úplně zvládali, to úplně neskutečný. To sám jsem žasnul a do té doby, a to je o tom, já jsem to nechtěl, jenom jsem to zkusil a už nechci auto bez toho. To je o tom, víš, že k tomu přičuchneš. To je jako když prostě to byl s tou Nokia, že dali ti mobil, tak chceš prostě ten lepší chytrý mobil. Chtějí ho teď než důchodci. Všichni na to, kdo říkal, víš, všichni říkali, že nechtějí mobil, tady ty starší. Kdo dneska nemá, víš, a i musíš kvůli bance a tak. A to auto to bude stejný. Ty prostě jezdíš na jednání na to a ty chceš kliknout to, co máš z mobilu, tak já už prostě třeba kliknu šup do auta, sednu, to auto tam naviguje, ty takhle dáš jenom potvrdit nebo dáš odjeď tam a vlastně přemýšlíš, řešíš, co bude na tom jednání. Každý já rád řídím a ty potřebuješ jako řešit ten svůj běžný život. Pak si jdi zajezdit na ty okresky. A ty nepotřebuješ někde v obchoďáku mezi prostě bodem A a B, když jedeš mezi jednáním a to řešit zrovna. Ty potřebuješ jako se připravit třeba i jako v hlavě, že jo, na to jednání. Je to pro tebe lepší. Nepotřebuješ se jenom zaměstnat tím řízením. Ty prostě za sebe děláš pak otroka toho řízení. A já ho mám rád, ale co je na tom do Chorvatska, jako jestli 10-12 hodin být pořád ty ve střehu a mít odpočatej, nebo abys jako ty vypomáhal a kontroloval. A opravdu to dělá situace, že mi třeba vyjelo z odbočováku nebo připojováku auto, který mělo jet až mnohem dál. A ta Tesla i na to autopilota, který je úplně debilní proti tomu, jak jsme si řekli, tak to strhla a prostě jsme ho objeli. A já už ani nevěděl, jestli jsem to udělal já nebo ona, protože jsme jak šli jakoby spolu, ale prostě viděl, že to auto by tě zachránilo. A když tam nemáš nic, tady ty systémy, jak lidi říkají, že to je super i bez toho, tak to prostě do ní můžeš třísknout, protože ty fakt nečekáš, že blázen ti to tam hodí, je to na poslední chvíli. Tak jedna je ta bezpečnost a druhá jsou situace, kdy to automatické řízení ti pomůže třeba v situaci, kdy jedeš v koloně. To je asi situace, kterou zvládá, si myslím, úplně bez problémů. Ne? No, on i autopilot to má, ale to je hrozný. To prostě skáčeš jak na nějakým koníčkovi na koze, protože to vždycky přilítne k autu, zabrzdí a pak zase vystartuje hrozně rychle. Taky děsí to, jak v té zatáčce. Tak prostě mu to najednou zrychlí na 20, i když tam je před tebou 30 metrů. Prostě ty vypálíš, jak kdybys tam chtěl jet závod a pak to zase zadupne, víš, když tam je prostor. Ono se přizpůsobuje tomu prostoru. A FSD si zkoušel v té situaci? Jo, tady to, tak to dneska jsme pojížděli u těch kruháčů, to viděl, to úplně pomalinku plynule. Ne jako ten před tebou, prostě řídí si to samo, no. Vůbec není jako závislý na tomhle. Ty jsi ještě, Radku, u toho autonomního řízení zmiňoval jednu věc a to je nějaká možnost nastavení, že jsou tam nějaký módy, nějaký opatrnější. Jaký jsou možnosti, jako si to nastavit? Je tam toho třeba víc? Ale tak my to nemáme tedy úplně otevřeně, že to fakt zkoušíme jenom takhle, co jsem koukal, tak v Americe tam máš od nějakého jako úplně mírného modu až po nějaký Mad Max, jako vyšílený Max, oni vždycky to dělají takhle, jako on má rád Elon hry, filmy a tak, že jo, tak to bývají takový easter eggy. Má tam Mad Max, který je jako docela prasí, že fakt jede jako trošku takový jako rychlejší řidič, fakt jak jsi říkal právě, předjíždí, podjíždí, snaží se najít cestu, tam jako podle toho, jak může, někdy to i překročí třeba rychlost, má prostě povoleno, tak se to zase regulátorům pak nelíbí a zase na tom řidiči. On sám, jak jsi viděl, tak byl ještě mnohem hůř, viděl, co tam to Volvo udělalo, vlítne tam mezi dva autobusy, kdyby ten dal ten blinker nebo chtěl výjíždět, tak ho tam prostě zmáčkne, už neměl kam, že jo. Takže to, co hodně se děje u toho FSDčka, tak je, že i já, když jezdím rychle a baví mě to, tak prostě mi to tak jako trošku umírňuje. Někdy mu řeknu, jeď rychleji, jedem si spolu prostě těch 120, ale jako zmírní tě to a ty vlastně nemáš ten spěch, protože ty, když to máš sám, když se prostě rozeběhneš a běžíš, tak máš prostě nějaký ten dopamin, další věci, tak jako seš v tom střehu, víš, a seš v tom boji. A když to necháš na tom autě a dohlížíš, tak se chováš úplně jinak s tím autem. Opravdu jsem to nečekal, fakt jako si pak uvědomíš, říkáš, ty já jsem dneska jel jako normálně docela, víš, že. Takže je tam i ten aspekt, že to auto tě vlastně trošku sklidňuje. No určitě, protože dělá to prostě za tebe a ty do toho nemusíš zasahovat. Tak pak už se ti nechce, prostě tady mu přidáš, tady bychom mohli jet rychleji a tak. A není to furt, protože já jsem furt takový prostě hyperaktivní, někdo ne, že tak je klidný a naopak jede defenzivně a kolikrát zdržuje ty za sebou. Tak není tady ta průbojnost, tak říkám, takový ty agresivnější řidiče to umírní. A myslím si, jsme se bavili ze srandy, že než je zákaz řidičáku potom, tak aby si zvyknul a jezdil mírně, tak by třeba bylo na rok budeš jezdit na FSD, víš, že takový jako umírnění a nauč se, jak máš jezdit. No. Já občas čtu komentáře pod tvými videí a samozřejmě jedna z takových těch oponentů, nebo proč nemít nějaký vůbec automatický systémy, tak je ježišmarja, za chvilku lidi nebudou umět vůbec řídit. Co si myslíš o tomhle? Myslíš si, že třeba když máme čerstvýho řidiče po autoškole, měl by si tohle radši vypnout, naučit se pořádně řídit, pak si to zapínat, nebo myslíš, že to může naopak pomoct tomu člověku? Já to chci zkusit s učitelem autoškoly právě, ze srandy, jako jestli to je lepší, jak ty žáci, kolikrát, že vidíš občas, co se děje, jak jezdí. A právě, že i pro ty začínající, hodně věcí ti to prostě hlídá, že jo. Ty máš dohlížet, tam máš prostě času ty křižovatky se věnovat prostě tomu, co se tam děje okolo. Ty sám jako taky jedeš, ale jsi pořád
té situaci, jak jsem říkal, ty furt to řídíš, ty furt prostě, každý ten podmět dáváš ty, takže ten mozek si hodně zaměstnáváš a třeba i když jdeš na ty dovolený tady, tak jsi úplně jinak odpočatý. Fakt u toho řízení, když teda nejedem tu Prahu, to byl extrém, když jsme tam jezdili mezi tramvajem a vším, teď nevím, co to auto bude dělat, tak jsem ho až moc kontroloval. Takže jsem tam byl spíš já jako vytěkaný, už jsem do toho chtěl šahat. Ale když víš, jako v takových těch komfortních situacích, kde víš, že se na to může spolehnout, tak si myslím, že je dobrý mu to předat. No. Hodně lidí je proti, a to je o tom, že to neskusej. Vidí to vedení v čarách, řeknou, jo, to jako nic moc, ale taky už to používají. Kdo má prostě lepší auto adaptivní tempomat, tak už nechce jezdit jenom plynem. Jako bez tempomatu dneska to je za trest. Je třeba 12 hodin bez tempomatu, tak bolej tě záda, protože furt to děláš tou jednou nohou. Jako pro mě už to je nenahraditelný a to jsou vždycky ty technologie, jak jsem říkal s těma mobilama, placatýma televizema a počítačema, že je taková část ta větší lidí skeptická. My jsme pak taky ty early adopters, že si to chceme zkoušet a zkoušíme to první a víme, že jako nás to chytne, je to dobrý a pak tomu přijdou ostatní. Ale nedokážu si představit takový zpátky. Teď si vem, jako, že ti seberou ten mobil chytrej, tak já nevím, co bych dělal, víš, že jako zkuste si ho odložit na týden, to je, víš, a teď třeba s tím podnikáním, to nejde. Jak bych to jako dělal? Tak bys ještě počítač a to je to samý, že vlastně ty máš počítač v ruce, no. To samý bude v autě, protože má přijít umělá inteligence, že tomu autu budeš moc říct, ten grok, že řekneš třeba, hele, dneska bych potřeboval koupit to a to, kde to mají, a ono ti to vyhledá a řekne, jo, tady jsou, a řekneš, ne, podle nejlepších recenzí. Jo, tady to máš nejlepší recenzí, tak řekneš, ale já bych chtěl něco levnějšího. Víš? To je téma, kterému já se věnuju i v práci, to je vlastně technologie MCP, Model Context Protocol, pomocí kterého ten tvůj asistent, ať je to Grok, ChatGPT, Gemini, vyberte si svého oblíbeného, dokáže komunikovat s tím externím světem. Jo, ta technologie je super, že já se dokážu s tím asistentem bavit, ale nedokážu zasahovat do toho okolního světa. A tady ta technologie umožňuje to, že já si tam můžu dodat nějaký moduly, může to být třeba do kalendáře, musím tam samozřejmě něco povolit, schválit, můžu to napojit do budoucna třeba na Alzu, na košík, na rohlík, na svoji banku a můžu to mezi sebou propojovat, můžu říct, podívej se na moje e-maily, je tam nějaký, který mi přišel od včerejška, na který musím zareagovat, on ti řekne jasně, jsou tady 4, teďka mi to přečte, řekne jasně, no tak Karlovi napiš tady tu odpověď, ve 2 hodiny zarezervuj tady tu restauraci. Pozvi Karla. Pozvi Karla, půl hodiny předtím mě rezervuj Barbara a kup mi letenky prostě do Londýna, jo, a jedem. Ale já to taky hodně používám. I teď jsem začal třeba, když děláš názvy videí a tak prostě si hodíš. A většinou fakt vyhrávají ty z toho AIčka, protože on ti veme tu optimalizaci SEO, že jakoby z vyhledávání a tak, co by lidi mohlo zajímat, co vidí na jiných videích. A hlavně on si tě i pamatuje, takže on tě má přečtený, že už ví, že třeba v pondělí děláš tohle, ve středu tamto. A jaký máš nákup, to máš i na tom košíku, rohlíku, se přihlásíš a prostě už ti to nabízí, to, co skupoval. A je to prostě usnadnění, že? Tak naklikáš znova to samý. A tohle to si představí v tom autě. Zatím to tady není, přijde to. Ale... A ani teďka v těch nejnovějších není tam nějak, já jsem teďka někde viděl, že tam se snaží dávat už grok. Ten grok, no, ale není to tady ještě, má to přijít s nějakou aktualizací a takhle se to pak všechno spojí, víš, to je o tom, že právě ty klikneš, jenom to navigovat, to auto řídí a do toho tady ty všechny věci, no, protože představ si, že jsi takhle vytížený a s tolika věcmi ti to může pomoct, jenom to zapisování do kalendáře, vždycky se s někým něco domluvíš a zapomeneš to tam stejně napsat, víš, že dělám to potom, tak teď když třeba bude hovor a ty řekneš, hele, tohle mi zapiš, ve 4 mám být tam, tak už to prostě nezapomeneš a máš to tam, takže to třeba pro mě zase usnadnění. Někdo to asi nechce, ale čím seš ty výkonnější a pomůžou ti tyhle systémy, tak ti to usnadňuje a jsi efektivnější. Že? Hele, a aktuálně poslední verze Tesly a hlasový povely, jak to funguje teďka? S tím rogem, protože tady máš, máš prostě daný povely, nějaký teplotu na tolik stupňů, jako to mají ostatní auta. Jo. Anglicky není to prostě nic moc. Musíš mačkat něco? Dáš prostě tady tlačítko. Můžeš to předvíst teďka? A řekneš příkaz. Temperature on 21. Příkaz se nesrozumitelný. A přitom to já bych měl asi ty temperature. A bylo to dobře, ne? Bylo to temperature dobře, a nedalo to. No. Jo. Moje angličtina není tak dobrá, ale když to přečte a napíše ti to, tak by to mělo udělat. No.
A ono možná musíš říct set. Proč víš, že jenom teď si myslel, že mluvím jenom o teplotě a že musíš prostě vědět ty příkazy. Já je nepoužívám, protože kam to tady udělám tak, jak lidi prostě vždycky říkají, tak to udělám sice na displeji, anebo si můžu přepnout a dělat to na kolečku, ale tohle to právě má přinést ten grok, tak já si myslím, že oni už to jako neřešej a chtějí to implementovat právě s tím, že se to propojí a bude to přemýšlet prostě to auto komplexně. Myslím si, že třeba z hlediska bezpečnosti, když si vezmu propojení na nějaký telefon nebo třeba SMSky, tak velice častý je, že dobrý, tak člověk jede 5 hodin, správně je, když mu přijde třeba zpráva, dostanu notifikaci na hodinky, dobře zastavit na benzínce, přečíst si to, jo, ale já to třeba mám na hodinkách, takhle řídím, takhle se jenom podívám na první 3 slova a vidím, jestli to je důležitý nebo ne, třeba nebo od koho to je, a pak si zastavím a většinou to nelovím, nebo bych si to musel, mám tam navigaci, jo, teďka by se mi to překrylo, nemám prostě třeba takhle pokročilý infotainment, takže nejbezpečnější by bylo říct k roku, prosím tě, přečti mi poslední SMSky. Jo, on to přečte, já mu nadiktuju odpověz, ano, přijedu za 10 minut, jo, nebo úplně nejlepší, navrhni odpověď. Děláme to všichni. Je to o tom, že si spojíš mobil tady během 3 vteřin. Já vidím, že všichni mají ty auta za 3 miliony a na uchu telefon. Oni si to prostě nepropojí, víš, že ty lidi se tomu tak brání, že ani si nedají spojit to handsfree a 2 roky jezdí s autem, který vlastně a dostávají třeba i pokuty za telefon. A já říkám kamarádovi, on už za to dostane několikrát byl vybodovaný. Já říkám, proč to jako používáš takhle, když tady klikneš a během 3 vteřin, no jo. A teď, když někdo zavolá, tak najednou to mluví s ním, víš, že některý lidi se tomu fakt jako buď to brání, anebo to nechtějí ty technologie a pak to takhle dopadá, no. Podle mě to chce využívat. Když máš možnost, tak dneska, říkám, používám to už na hodně věcí. Ty průzkumy, že potřebuju něco prostě i v tom podnikání, za kolik se tam tohle prodává, kde to mám hledat. Porovnej mi tady ty servery a víš, že to tam prostě vyjede. Nebo mu tam hodíš obchodní podmínky a prostě víš, co tam na tebe čeká. No. Radku, ty vlastně děláš na svém kanále trošku osvětu, taky informuješ o těch novinkách. Máš nějakou zpětnou vazbu, že ti třeba lidi říkají, hele, tohle jsem nevěděl, tohle je super, že jakoby že se něčemu třeba divějí nebo netušejí, že něco takhle funguje. Já se snažím dělat různý návody, tam třeba byli i lidi, kteří rok jezdili bez toho autopilota, oni se jenom neodklikli, že ho mají aktivně a mysleli, že ho nemají. Takže mi mezi novou Y a proč tam máte ty modré čáry? A já říkám, no to je autopilot. A no to my nemáme, my máme Y, říkám, no a ty mají všechny. Aha, tak od té doby jezdili na autopilot. Takže až tak jako někdy extrémně, ty lidi třeba nevědí, jak jsem dělal návody potom, jak co máš ovládat. Je tam hrozně moc věcí, jako to vypadá všechno jednoduše, ale hrozně moc věcí to právě umí a bude se pořád rozšiřovat, tak já občas dělám takový update, třeba 41 typů triků, co na Tesle jde, jak otevřeš kapotu, když ti dojde 12V baterka, jak to máš to auto probudit, různý tažení, jak jako blbosti i v toho ovládání v mobilu a tak, to se určitě hodí. Pak u toho prodeje samozřejmě ty lidi, třeba někteří jsou skeptický, přijedou sem a opravdu si koupí i ten, co s ním jsem jel a byl úplný skeptik a nechtěl Teslu, tak si ji pak taky pořídí, jako šíří se to dál. Ta skupina je pořád jako menší, ale myslím si, že postupně tím, že budou i ty emisní povolenky, budou třeba přísnější emise, tady máme prostě měřáky na emisích, které nemají co dělat. Kdyby tady byly opravdu moderní přístroje a měřili všechno, co mají, tak za chvíli tady prostě nebudou jezdit auta, tady starý prostě 20letý, protože ono i ty nový, přejedeš třeba 200 000 km, přesně fungovat filtr, někdo to vyndá a za 500 projde těma emisema. Ale až to začnou měřit, tak víš co, je divný, že třeba v Německu, nevím, plácnu, nevím ty data, ale neprojde 9% aut a tady třeba 0,05%, víš, že, ale myslím na ty emise, jako, jo, že to auto je schnilý a tak to jo, ale na těch emisích je tam hrozný rozdíl. Já jsem koukal, že třeba z 8 000 aut neprošlo 8, víš, a má to být naopak, nemá jich projít třeba, nevím, 500, víš, že to je masakr. Pak to tady decháme a tady jsou prostě i tak, že jedou do Německa a kupují, to je opak toho mýho prodeje, ten sem kupuje ty největší plečky, že vlastně tam, co už takhle nakládají ten vrak a chtějí ho jako dát pryč, tak než ho chňapne, tak ne, to si berem, a tady máte 100 €, víš, nebo 500 € a tady to ještě prodá, že jo, za 10násobek. To je pak marže, ale já se snažím opak, já se snažím, aby tady byly co nejčistší auta, přinášet ty technologie a většina lidí, co to prostě zkusí, tak už nechce nic jiného. Vidíš, ty články je zase tendenční, to jsou miliardáři, kteří to vlastnějí. A je to na míru tomu prostě spalovacímu světu, vidíš to, že prostě elektromobily se budou danit. Teď skončili na dálnicích a takový ty články, víš, že budeme platit taky 2000, no, tak to jste to vybojovali, víš, že jako... Tak zajímavý, že lidi to od tebe furt kupujou ty elektromobily, když je to tak špatný, víš, je to jakoby zvláštní. Jako budím se s tím, že jestli už mi tam nezůstanou, já když mám takhle třeba 50 aut koupených, tak říkám, tyvo, abych 50 tesel, cože, budu každý den používat jednu.
tak se toho bojím. Musím to asi umírnit, protože přes těch 50 nepůjdu jako skladově nebo nakoupených, je to pro mě až dost. Těch 200 za rok, já furt jako hromadím, že vždycky kupuju, víš, a za ten prodej to furt rozšiřuju, tak chci to umírnit, protože už je to šílenost. A kodu té Tesly, jak jsme se bavili i minule, tak tam nejde o to, že Tesla klesá na ceně. Ta drží jako iPhone mezi mobilama nejlíp cenu, když chceš prodat starší Teslu. Ale oni klesají ty nový, takže vlastně ty už máš třeba model, co se prodával 1.8, teď sedíme, tak se prodával 1.4. A teď už nový je třeba za 1 milion, víš? Takže rovnou už, když už kupují tu novou, tak už ten základní laťka, prostě ta základní laťka už je níž, no. Takže a to je zase pro toho klienta, to je ta konkurence a to je ta škála toho, že se vyrábí prostě toho hodně, tisknou se ty auta, vyrábí rychleji než jiné automobilky na 1 milion kusů a tím se to zlevňuje. Ale zase články. Koupíte Teslu 1.4, přijdete o 40% a tak. A to je i u těch mobilů, že když koupíš vlajkový lodě, jsou pořád, neříkám levnější, ale jsou třeba lepší, tam to není úplně odraz, ale co teď umí mobil za 40 a jak vypadal dřív jako topový mobil a kolik stál, že to byl několik výplat. To je dobrá otázka, Radku, co Tesla za 10 let, jak je tvůj náhled, jaký je tvůj odhad, co bude Tesla za 10 let umět? Ale co umět, já spíš jako celkově firma, já jsem k tomu byl taky tady skeptický a teď jak přijdu třeba do Evropy a bude to FSDčko, tak každý bude za 200 chtít. Tam se obrovsky zvýší marže na ty auta. Jak oni říkají, ty robotaxi, máte jich jenom 50. Jako, já si myslím, že to není úplně ta cílovka a to, co pohrne ty akcie, protože teď všichni na to koukají a je to wow, je to něco novýho, ale to je prostě pro mě pořád okrajový, i když na to chtějí postupně jít. Ale teď podle mě ty ostatní automobilky budou ztrácet na tomhle, protože přijdu tady s tím systémem, najednou to budou chtít víc i tady těch koncáků, co tady s tím jezdíme, tím se to podle mě vystřelí dál a mají čas jakoby pracovat na tom, aby třeba tu autonomii a tak měli, protože já si myslím, že ji tady ani tolik nechcem. Jak už jsem říkal, ty lidi jsou skeptický a tady, i kdyby ty auta prostě uměli všechno a byli 100%, tak tady bude trvat, než ty lidi do toho opravdu sednou a budou bez toho volantu třeba chtět jezdit a to taky nechci. Takže možná autonomní řízení je největší konkurenční výhoda Tesly? Já si myslím, jedna z těch výhod, další třeba nabíjení. Podle mě teda, to je jako já úplně tak okrajově, jenom co mě napadne, tak Tesla bude mít nejvíc nabíječek a prodáváš elektřinu. Že? Máš to všude na světě, jezdí k tobě prostě i v ostatní automobilky, máš obrovskou síť a to do budoucna jako, víš co, vlastníš skoro všechny benzínky, to je jak s McDonaldem, že jo, nakoupíš se nemovitosti, děláš si franšízy a najednou prostě seš všude, že jo. A teď ty nemovitosti stoupají, tak tohle to stejný, si myslím, máš ty plácky, kde se bude nabíjet a ty Tesly jsou prostě plný, protože oni nabíjí třeba za 10 korun a jinde za 17, tady zase. Udělají se nabíječky a oni tím, že to je drahý, tak hned na toho, kdo tam chce nabíjet, nahrnou tu vysokou cenu, aby to to se takhle nedělá. Musíš to prostě naškalovat na obrovské množství a nabíjet za těch 8-10 korun. A teď najednou tobě ty lidi začnou jezdit i od těch cizích značek a nechápu, proč se tady bude tolik nabíječek, který pak jsou vlastně předražený a prázdný. A pak zase články, víš, nevydělává to. A co je třeba, aby si běžný posluchač udělal nějakou představu, taková nejběžnější cena za kilowatthodinu? Ale já bych řekl, když to vem úplně nejlevnější, tak když jsi doma, něco s vědomí fotovoltaikou koupíš. Když to kupuješ ze zásuvky, seš kolem 3 až 6 korun maximálně. Jasně. To samý jsi schopný dělat u Kauflandu, Lidlu a tak, on se to furt mění, ale byly nějaký prostě v té aplikaci, že bylo třeba 5-6 kWh, ale tam už neplatíš třeba pak tu další distribuci, máš to prostě výslednou cenu. Doma máš distribuci plus ty 2 koruny, jsi třeba na 4 korunách. Já jsem tohle počítal u taxíku teďkon a prostě za ty roky provozu, když to auto najede fakt hodně, třeba 80 000 kilometrů, tak servisem a vším ušetřejí hodně peněz, třeba 700 000 korun na 5 rokách jakoby toho celého provozu, což když vynásobíš 10 autama, máš 7 milionů jakoby na té flotile, což jako už je zajímavý popřemýšlet třeba o tom, když někdo používá víc aut ve firmě. A to samé jako se projeví u tebe, a není to o tolik, že jo. A co třeba Supercharger, tam je kolik korun za... To říkám, mě 80, 11, úplně jo. Jako v poje. Představ si, no, třeba ten model, ve kterém jsme teďka, tak má jakou baterku? 15 má spotřebu, baterku má 60 za okrouhleně. Jo, takže plnou nádrž mám za zhruba, když půjdu na Supercharger, bude dražší, tak mám za 600 korun. 600, 800 tady u těch Tesel, ale máme tady tu spotřebu 15. My když budeme hodně zlí a v zimě, všichni říkají, jak můžu jezdit v zimě, vidíš, že tady postáváme, ale jsme zahřívalo se auto, tak jezdíme za 20. Jako, není to vůbec špatný, jezdí za 2 koruny a za korunu 50 v průměru. Takže v létě míň, v zimě víc a v průměru tady máme na 76 815. Když to propočítáš nějaký ještě zahřívání, centy moc, ztráty na nabíjení, když říkám, budeme zlí, tak těch 20, ale nemáš tam to další otravování, další servis. Že musíš každý rok na volej na něco,
nemáš tam ten filtr části z další věci a ta Tesla drží prostě 8 let a 192 000 nebo u toho auta 160 záruku na pohon, takže motor, všechno a baterii. Takže vlastně 8 let se nestaráš. A já si myslím, že ten cyklus těch aut by se i měl snížit, že nemusí být auta 16-20 letý, měl by se snížit takhle kolem 8, 10, 12 let, kde ten výrobce bude držet třeba až skoro do konce tu záruku a ty to obměníš. Oni zase budou řvat, že to pak není ekologický, ale ty tu baterku nevyhodíš, když ji vemeš. To auto zrecykluješ pak mnohem líp než ten spalovák, protože tam máš těch jako ošklivých věcí z toho motoru a tak víc. A tady vlastně tu baterku budeš recyklovat, použiješ ji znova. Ona se vytěží ta hmota černá, co v tom je. Budou různý typy baterií, které prostě obnovíš a jedou znova, že jo. Bude se recyklovat, no. Což už se pak nemusí těžit. Jak nadávají lidi na těžbu, tak prostě se sníží těžba a takový je plán Tesly. Ona má i nějaký ten impact report, tam to ukazuje. Samozřejmě někdo tomu může věřit, někdo ne, někdo si ubere 30%, někdo přidá, tak jak tomu věříš, ale prostě ten plán je zajímavý, že prostě se natěží hodně materiálu na všechny ty auta, co je potřeba, a na ty baterky domovní a u města tak. A potom to vlastně budeš používat dokola, budeš recyklovat ten materiál, nebudeš potom pustošit a to no. Většinou zase ty hejteři předhodí to jedno auto a tady se vám to 30-40 tisíc rovná a pak ten spalovák jakoby, ale oni už nepočítají většinou s tou následnou recyklací, která se bude zase zlepšovat, jo. Teď je třeba, nevím, plácnu, i kdyby byla polovinu, někdo garantuje Mercedes, že bude na 90%, tak to bude pořád nahoru, že jo. A zase už jsou nějaké směrnice, které dávají, že snad 90 nebo 90 něco procent bude muset ta automobilka recyklovat, jakoby, že to musí zaručit. Teďka jsme zase přestoupili z autopilota na autonomní řízení, FSD, Full Self-Drive. Jo, pod dohledem, tam je nějaký to supervised, nebo já nevím anglicky. Aha. Jedeme po okresce, auto jede samo. Máme stejnou trasu, zkusíme dojet do města, pojedeme trochu jinam, vrátíme se tam, aby jsme ještě na něco mrkli. Aby jsme měl takový ten provoz, jestli tomu věříš, nevěříš, a vidíš, že hned to chování toho auta se prostě změní. Hlavně ta plynulost. Za mě jako první dojem z toho je jako velký rozdíl v té plynulosti. Je to příjemný. Tam takhle cestovat prostě jedeš v pohodě. Ale jak jsem říkal, můžeš tam dát víc, a to nebudu ukazovat, že úplně překračujem, ale můžu tam prostě hodit teď 140 za hodinu, to auto to prostě zkouší. Teďka zase ostřejší zatáčka, tady už si trošku odbrzdí a úplně v pohodě. Cítím se v klidu. Když jsme měli takovouhle zatáčku, možná malinko ostřejší s tím autopilotem, tak jsem se cítil dobře, tady úplně v klidu. Tohle je stejná v protisměru, tam ta byla po obvodu, takže vlastně tady to bylo jakoby ještě ostřeji, ale zase z kopce. Ale ty to poznáš hned, to prostě pod zadkem cítíš, že ten autopilot prostě dělá takový jako cukance, furt se něčeho leká, tady tomu věřím, uvidíme, co to předvede, třeba se vybouráme a bude první nehoda na FSD v Evropě. No, to doufáme, možná už nějaká byla, ale nevím o ní. Tak, tady ale už brzdí, snižuje k té obci, zase stále tady nechávám, vím, že tam neměřej, takže dobrý, a teď už prostě brzdíme i hodně tu rekuperací, my nemáme plnou, protože zima, tak trošku omezuje. Tak, teď nevěděl, jestli sem nevěde tady paní, takže přibrzdil trochu. Prostě neustále sleduje veškerý okolí, před, za, napravo, nalevo. Vidíš i ty věci, všechno. Tady chodec, kterýho jsi tam vůbec skoro neviděl, přes ty ploty a to, tak už tam prostě byl, že víš hodně věcí, tady třeba vidíš, že jde chodec vedle toho kamionu, máš to zobrazený a to je jenom pro tebe, to jako to auto může vidět víc, ale tohle je pro nás, když jsme viděli, tam je auto, který už je několik set metrů, dřív to ukazovalo jakoby blíž ty auta a tady to prostě už ví hodně dopředu a to máme ten starší systém, potom ten nový můžu roztáhnout na celý a ukazuje ještě mnohem víc okolo, proto jsem chtěl nový auto. Protože by to vypadalo ještě zajímavěji, ale vidíš, jak tam přibývají ty autíčka, které jsou tamhle, chodec, tamhle, vidíš, to je kolik, 300 metrů? Daleko, chodce, no. Kterýho by někdo možná asi ani jako neviděl. Asi, no. A to auto už ho vlastně vyhodnocuje, už to řeší, takže skvělý. Tady nám teď ještě lítají senzory takhle okolo auta, že mám zaplý, tam jinak potom už to jede na ty kamery, už to nemá ani senzory a zase má třeba přední kameru, kterou teď ještě nepoužívali, možná v té nové verzi jo, a nepoužívali tu kameru dole na to FSDčko, ale podle mě je taky důležitá, že může být něco před, nebo se změní, zaparkuješ a třeba si ti tam lehne kočka, dítě, něco, nebo tam přibude nějaká překážka, někdo ti tam naschvál něco dá, tak aby to auto vidělo úplně před čumák. Ono vidí dopředu hodně, protože ta kamera je tady až a ona před ten čumák vidí strašně blízko, ale je tam podle mě mrtvý úhel kousíček, který by měli tady tím způsobem potom ještě řešit, no. To je zajímavý, že Tesla teda nejde tolik tím
tou cestou těch lidarů nebo těch dalších senzorů, že to opravdu jede na ty kamery. Co ještě tady nepadlo během toho videa, no před náma. Tohle to je vtipný, já doufám, že to bude vidět, před náma jede spalovák, ale vidíme opravdu jako obrovský mrak smradu před náma. Ale jsme jako se o tom bavili a proč tohle? Hrozný. A proč to někdo má dýchat na ulici, víš? Ale já zkusím tady, že bychom jeli doprava místo tohohle, že bych jí, možná to tady urvem uvidíme, jestli mi dovolí jet doprava, protože ona jede podle té navigace, že bych ji vzal tudy, aby jsme jeli městem, víš? Abych ti jenom ukázal tu stejnou cestu. Tady, já ti trošku vyděsím. Tak, uvidíme, jestli mi to veme to. Ty, ale my pojedeme za tím smraďochem, to se omlouvám, ale pojedeme zase, jo, ona se chce otočit tudy, tak ještě až do města vemu, nechce se jít tam, ale nepojedeme po hlavní, pojedeme tady. To je šílený, tohle městem, teď jsem o tom mluvil. A tohleto městem, mezi těma dětma, lidma, proč tohle mají dýchat, jako lituju těch lidí. A víš, tohleto už je, na rovinu tohle je prase, to už není řidič, tohleto jako se nedělá. Tohle to si myslím, že by STKčkem projet nemělo. To by to STKčko tam, to vymetou prostě ty sazy, to jsem viděl jednou, že vyhodili auto a tam normálně nametli takhle sazí normálně, že by s tím vyplnil půl kýblíčku, no mě to tak hulilo, on jak tomu dává, tak tam potom musel zametat. To je masakr. Někteří dělají čáry na silnici, tady se kluci předháněli, načipovali auta a před té poští chodce, tak načipovali auta a zkoušeli, jak udělají čáry na silnici, víš, takhle, to je masakr, no. A to jsme trošku odbočili, dneska se věnujeme FSDčku, ale vidíš, že to je docela aktuální, teď dává pozor, že lidi úplně všude, vedle nás, jedeme, tady co jsem zvědavý, co to parkuje, jak nemá, na těch červených čarách si kudy ho objedem, na těch teda žlutých čarách, ty vole, ne, tudy ne, tohle vymyslel špatně, že tady nemá stát a ono chce obět tudy? Ne, tady nás jdeme do dvora, takže ona to tady nezná, jestli tady průjezd je nebo není, tak to zapneme níž. Ten nám to tady trošku zhatil, jak nevidí za něj. Za to doufám, že tady projedu já, jako řidič. Jo, asi projedeme. Ta navigace to prostě, ještě to není dělaný pro ten náš trh, prostě tak snaží se někam jet, kam vidí, no. Jako proběhlo to všechno bezpečně, akorát... Jsme jeli do dvora místo tudy, jako, že neví, že to není průchozí. Nebylo to úplně správně, no, akorát. Kdyby tam nebylo to auto, tak vidí, ona totiž tam neměla tu cestu, která je zatím, no. Viděla, jako, že nemá kam jet, tak se snažila něco vymyslet. No, tady pán nám skočil přímo k autu a jenom malinko cítil, že to přibrzdilo, ale jede dál. Já můžu přidat, to vlastně jsem dal já teď limit, tak dáme, aby si jela rychleji. Teďka opravdu jedeme v Kutný Hoře centrem na monitoru, kde ta Tesla vlastně nám ukazuje, tak vidíme zhruba 15 lidí, 7 zaparkovaných aut, jsou tady úzké uličky, jedeme pomaličku, jedeme 20 km/h. Tak jako příjemně, kdybyste tady jel s řidičem, tak... Jedeme velice, velice příjemně. Dokázal bych si to tady představit jako taxík. No, říkal, že některý taxikáři, co jsme jezdili tu Prahu, že jsou horší tím, jak jsou právě agresivní. Určitě. A to nechci je pomlouvat. Jezdím taxíkem v Praze a je to různý. Jel jsem několikrát Teslou, taxíkem a tam je to vtipný, tamhle teďka nám jde pán přímo přes cestu. Já je tam i prodávám hodně, no a právě hodně taxikářů teď bralo auta a dává to strašný smysl, prostě ty auta na taxi. Nesmrdí to ve městě, nebudeš mít ty regulace a jak jsem říkal, ušetří strašný peníze. Tam prostě a bez toho servisu, víš, kam nemusíš. Nebojíš se na technický, přijedeš bez emisí, šup, máš to během chvilinky, super, říkám na taxi, jsem jel sama. Teslou taxíkem v Praze třeba, nevím, cca 10krát do 10 jízd a všechny, kromě jedné, byly v pořádku. A ta jedna byla taková, že ten řidič tu Teslu, tak, jak bych to řekl, extrémně si užíval akceleraci. A člověk, který na to není zvyklý, tak ta akcelerace je opravdu jako rychlá a bylo mi špatně trošku. Jako popravdě řeknu, že ten člověk na taxi to jako nemělo asi být, no. No, nemělo by, no. Tady jde opatrně hrozně, dává si pozor tady u toho sloupku a tak. Mohu to přát zase tím plynem a necháme jet. Tady to je hodně úzký, tak jsem zvědavý, dobře, ten jde proti směru, tak jsem zvědavý, jak mi se tady vejdem, ty brďo. Bojím se, ty vole, to asi nebudu brát. No, teď si škrtáme, kde mi najela paní na to a to necháme jet dál. Paní ta stála v protisměru asi o 30 cm, ale dobrý, to jsme měli tak úplně na knop. Zrcátka byly tak centimetry. To bylo úplně, no, to si myslím, že jsme tam lízli, že to dobrý, ale tak projeli jsme, ale paní nedokázala uhnout, já jsem to nechal na ní, tam by si to převzal a nechal bych prostě sám. S těma dalšíma řidičema už to nic neudělá prostě, no. Tak. Teď bude vykulkovat. Tady je blbý, že nevidíš za roh. Tady je to hodně takový, že i když jede řidič, teď jsem si myslel, že vezmeme třeba ramtl, ale objela to, že ví jako kde má konce.
Tady uvidíme, jestli se zařadí víc doprava proti tomu autu. Tady totiž jedeme na cestě, která je kamenná a čára není bílá, ale je to daný jako kostkama. Takže tam jakoby to je věc, kterou Tesla si podle mě Ne, to ona si jede tady nevšimne, i podle tady není. I ona čáry jako teď úplně neřeší, jede tak jako normálně tím a drží se jakoby vpravo, no. No, o co mi jde, že tam čára vlastně byla, ale ne No, standardní, byla, no, jo, jasně, taková jako... A to ona se asi domyslí, protože dost často domýšlí třeba čáru takovouhle, jako když je předěl, ale to spíš u autopilota. Ten autopilot hrozně řeší čáry. Tady ty čáry neřešíš a to auto prostě je schopný fungovat všude, jak vidíš samo. Teď přijíždíme na křižovatku a pojedeme doleva. Jsme na stopce, zastavili jsme, všechno v On se ještě pořádku. popojede, by viděl, si myslím. Doprava není úplně vidět, čeká takže kvůli lehce tomuhle popojedeme. autu, kouká. Není a Ale víš, že furt průběžně jede a kouká, že to je jako... Myslím si, že jako na jedničku, jo? Že prostě učitel autoškoly, že by jí pochválil. Tady jo, tady to bylo dobrý. Jo, a tady máme cíl cesty, ne? Tady, jo, a už jsme ve fitku. Už jsme ve fitku, reklama na Hero Gym, kam chodím. Můžeme ho tam dát potom znova. Já jsem zvědavý, když tady dám ukončit trasu, a já ho tam dám znova, když propojedu tady dál. Já nevím, jestli se můžeme otočit, nebo kam to dáme ještě. Máme tady něco jiného, třeba Kaufland, tak hodně se jezdí do Kauflandu, to bude reklam dneska. To je dneska, to je sponzorovaná reklama, to bude peněz, Jo. Doufám, že se někdo ozve z toho Kauflandu, aby mi to zaplatil. Tak a jedeme dál, protože nevím, co by mě napadlo, a chceme jezdit po městě. Tak Kutná Hora je taková specifická, že tady jako jezdíš furt tak jako cestama vymyšlenýma, víš, jako najdi si cestu. Není to prostě normální situace, normální ulice, vidíš, že to auto si to hledá. V Praze to bylo aspoň odčárovaný, sice všude tramvaje a tak a zvládala to, ale ta Kutná Hora je na to taky dost těžká, no. Tady můžeme přidat vždycky, jak jsem to zapnul, jak jsem byl na 15, já to dám víc, schválně co udělá. Tady už ani nevím, kde končí, tam byla jednosměrka, nebo jestli je tady, protože lidi na to kašlou, ty tu jednosměrku tady už je a tady nevím, jestli byla. Ale přijíždí auto ze všech stran, ty trošku bere díry. V obytné zóně, takže tady jdeme pomaličku. Jo, pořád si to dává. Já bych mohl přidat, ale nebudu to hrotit. Necháme, ať si to auto dělá samo, víš, abych ho nehnal do nějakých pro něj krajních situací. Tady si zkontroloval, že už jsem ukazoval na videu, jak je hlavní. To sám nevím, protože ta Tesla se měla pouštět zprava, asi neměla. Protože tady víš je situace, že ty teď jak se mu vyhnem, to je pěkně. Jo, je tady hlavní. Já jsem myslel, že mám pouštět zprava, neviděl jsem to v noci, protože tady stály auta, neviděl jsem tam. Takže tady vlastně máme projet a myslel si, jestli zprava. Teď co lekla a teď o tom mluvím, jestli pouště nebo ne, no, ona opustí. Tak jsme ho pustili, tak jsme hodní. A nemuseli bychom. Což právě tady to bych řekl, že byla situace neúplně OK, že vždycky, co je jako já považuji za v provozu jako blbý, pokud to není nějaký extra případ, kdy je nějaká kolona, tak jakoby pouštění. Jo? Když má člověk přednost, tak by opravdu měl projet. Ale on tam přijel hrozně rychle, víš co? Ta Tesla, ona neví, že jo, jakoby, nekouká tomu člověku do očí. No, nevíš, jestli zastaví. Ona viděla tu telemetrii toho, že on jel fakt rychle a zabrzdil, že mu to skoro klouzlo. On byl moc, jako víš, agresivní a on když vidí tohleto, tak jakoby radši počká, no. To je o tom, že kdyby tam přijel pomalu, tak ona prostě projede. To jsem měl přesně večer, nasněženo všechno. A ona viděla, že to auto přijíždí pomalu, tak to projela. A tenhle ten tam jako vlít hamsnul, že nevěděl. A ona pak jako jo, ne, víš, a zkontroluje si to, no. Takže to je takový jako, a zase jsi radši, že kdyby tam vyjela a on by fakt nedobrzdil, tak máš střet, víš. Že tohle je těžký pak posuzovat. A to jsme měli vždycky. V podstatě ta priorita je ochrana posádky, což tady vlastně tak proběhlo. proběhlo. No. Viděli jsme, bylo tam nějaký nebezpečí, sice třeba menší, ale Tesla na to zareagovala a my jsme v pohodě. To je důležitý. Ale zase máme ten systém, teď ten starý, já si myslím, že ten novější už je plynulejší a vyhodnotí to rychleji, že vlastně to skoro nepozná, že ona řekne, jo, ale už zastavil a pustí se do toho dřív. Druhá věc, abych mohl přidat ten plyn, já se do toho snažím nezasahovat, kdybych přidal já, tak prostě jedeme dál. Takže to přebírám. Když je také situace, tak já se třeba připravím a ty bys mohl, co kdyby nebrzdá na kočárek, takže ho zastavím. Nebo chci pak je dál a teď můžu přidat. Ten řidič furt může prostě s tím autem dál pracovat. To není, že se musí sednout a nedělat nic, že jo, v těch situacích. Teď se třeba chci popojet dál, tak prostě dal bych plyn a nechávám to na ní na schvál. Přijíždíme jak kruháči, naprosto plynulé, v pohodě. Tak zase, ale a my ty řidiči, víš, že na to FSDčko se kolikrát pohybuješ plynulej a ty auta by mezi sebou mohly vědět, ale ty řidiči dělají takový cuk, víš, že? A hodně se pak leká to auto, když jako už jsou víc vepředu. Radku, co fakt nějaká budoucnost, třeba nějaká trošku komunikace mezi těma autama? Tohle Tesla asi neřeší, ne? Nebo jakoby, když mám za sebou 5 Tesel, tak oni by mohli
spolu komunikovat a v podstatě ta zadní Tesla by mohla vidět to, co před ní. Já vím, ale jestli to bude potřebovat. Víš, tam jde o to, že ty potřebuješ, aby to auto všechno zvládalo ze své pozice a může se ti to změnit mezi tím, víš, to už by bylo moc a ta komunikace i na té 5G síti nebo na něčem, podle mě to není potřeba. Jak jiný prostě řeší právě, že by ty auta komunikovaly možná na plynu z provozu. Tam stačí, kdyby všichni jeli plynule. Kdybys teď popojížděl plynule, tak by to vlastně vycházelo líp. Říkám, tenhle ten systém to třeba nebude umět tak plynu jako nový. Já se těším na ten novej, co bude dělat. Jako pouští chodce. Zajímavý, že už jako vidí, že jde na ten přechod, tak ho pustí, víš? Že jsem myslel, že až když tam skočí, tady hele, jestli nám něco nevěde. A víš, ty jsme to udělali plynule. Perfektní úplně. A to točení, víš, není už jako to autopilota tolik cukaný, že by... Teďka je to nádherně plynulý, pouštím tady před sebou Škodovku. A ono totiž chtějí jenom nový auta, na tu hardware 4 na ten taxi, chtějí jenom nový auta. Tohle máme auto, který už tomu neodpovídá. Tohle je to auto, který jako, funguje v té Americe, ale jinde se to tak nepovoluje, chtějí už prostě ten nový hardware 4, to vyšší autonomní řízení, aby byla jako jistota, ale za mě to je úplně v pohodě a proti tomu pilotu, tohle máš mít prostě v autě, ochrání tě to, na takový ty cesty nemá. Tohle to jenom ukazuje, co to umí. Já nechci, aby lidi všichni jezdili tady na FSDčko ve městě, ale když to zvládá tohle, tak ti to prostě nějakou cestu, kde jsou čáry, nějakou okresku, prostě zvládneš vždycky, že? My už jsme v průběhu videa říkali, vidíš tady zase situace, 4 lidi na přechodu, pouští auto před náma. My jsme říkali, že teda to FSD, co teďka jedem, tak se orientuje podle kamer. Kolik je těch kamer v tom autě? Kamer a to jakoby zobrazení té mapy nebo té navigace, ví to prostě v ulicích, takže říká, tamhle to bude vypadat takhle a pak to těma kamerama vyhodnocuje. Já si myslím, jestli tady je 7 kamer, nebo 2 máš ve sloupkách, 2 máš tady na bokách vepředu vedle blatníku, 1 máš vzadu. Tady pak máš před zrcátkem tady tu, takže to máš 2, 4, 5, 6 a kabinovou, která tě kontroluje jakoby 7. Ta novější má ještě 8 tam vepředu, takže to asi myslím si musí stačit. No. Tady vidíš ten provoz a co všechno jakoby vidí potom okolo. Vyjíždí auto před nás a vidí, že se jako všímá, že na to dává pozor. No, není úplně sranda tohle si naprogramovat a řešit všechno. No. Tady je spousta situací, jsme teďka u Kauflandu, takže tady spousta lidí, aut různě vyjíždějících. Tak co, zkusíme někde zaparkovat? Ale můžeme. Říkám, to nebude úplně to FSD, to už je ten běžný systém, nebude to takový, ale můžeme najít teda, zkusíme tady, tamhle místo, nebo tady do toho ušího. Tady uší pustíme, tady dáme parkování, zkusíme rovnou odsaď teda. Ale až, já nevím teďko, jak to bude počítat s tím autem, že nám tam překáží. Počkej, tak dáme a já to spustím. Já musím tu paní pustit, protože dokud překáží, tak to nemůžu jakoby aktivovat. Tak. Tak, za náma jsou nějaký auta, tak... Bliká, on se zase nás povedl, nás to dělají rádi lidi, že jako ty jdeš zacouvávat a oni tě objíždějí. A tak doufám, že ne to. No. Dobrý, paní nás pouští. Taky zvláštní pocit tohleto. Mezi ty auta jakoby to dávat, tak je takový jako zvláštní, no, nechávat to na tom autě. To mají i jiný automobilky. Tady si myslím, že Tesla je právě v tom pozadu, že nemáme ještě to nový FSDčko a že bude plynulejší, lepší. Tady prostě je to takový jako běžný parking od jiných aut, ale je to taky akčnější, jako vidíš, že víc u toho přemýšlí. Je to na víc pokusů, trošku se hejbe, ale výsledek je takový, že jsme naprosto rovně mezi 2 autama. Výsledek je perfektní, srovnaný kola. A nevím, jak máme čáry, my totiž tady stojí dost daleko od čáry, jsme v tom svém korítku, no. To je právě ono, jo, jedna věc jsou čáry, ale jak to řeší jiný řidiči. Já jsem z toho nešťastný, Radku, já nevím jak ty, já když vidím, když se takhle podíváš před nákupním centrem, jak stojí auta, tak to je smutný někdy. Zkusíme zpátky to teda už. Žižkov. Já vůbec nevím, jak tady mám. Tak dáme elektromobily Radek Landa. To, když budete hledat, tak to je taky nejlepší místo, kam jet pro elektromobil. Po dnešním videu to bude chtít několik lidí, takže... Tak, ale můžu tady rovnou z místa. Uděláme to rovnou, že jedeme na ten FSD, jo, rovnou. Tady ta textní situace, tam bych asi vyjet. Teď teda sám jsem si asi vytrestal, protože tady ten výjezd udělali tak, že to je hrozný odsaď vyjet. Tady stojí tak auto úplně do stran, takže když se tam ono to veme tam tím výjezdem, ne? Nebo tady. Uvidíme, co si najde, jestli se to tady dostane, protože tady je to fakt past, tamhle máš strašně blbě sloupky. Já nejezdí, tam tudy ne, no uvidíme, a pouští. To je hodná taková, to já prostě nejsem, já jsem agresivnější, ona je hodná. A to je dobře, jako řidič,
My jsme asi neměli tak bojovat na těch silnicích, ale říkám, to je právě ten dopamin a ten boj. Ego trošku tam je a... To ani ne, já mám rád, hele, to budeme jezdit furt dokola. Tak to jsem zvědavej teda, jestli... Tady je doleva značka, my budeme jezdit dokola. Tak jsme se Tam zacyklili tudy ne, v kruhu. tam tudy ne. Počkej, musíme doleva. Ona chce doprava, ona nezná tuhle značku. Já si myslím, že americká Jo. není. Já zkusím příště mu dát, tak aspoň vidíme, jak jezdíme po parkovišti. Ty dává pozor na ty lidi, to si Jo. to prohlídnete, aspoň máme takovou, a teď teda, takovou jízdu vyhlídkovou máš. Dělali jsme, jako testujeme to teda pořádně, co je důležitý, to je. že chodci jsou na prvním místě, takže Vymotat se z parkoviště. ty jsou v pohodě. A tak vlastně jezdit můžeme furt do nekonečna, no. Tady ještě zácpou na nás chtěla vzít to, že bychom mohli jet jinudy, ale uvidíme. Jedem tudy teda. Jedem domů. No, ale jsem zvědavý, tady je to hrozný. Vidíš, jak ty auta... Kdo tohle, jaký dopravní inženýr udělá tohle na takovýhle úhly? Já to nechápu. Teď si nenadjede, určitě to není na nás. To je ten boj, a tady žijí trouby na sobě, bojují. Tady se bojím o kola, troubení, ale... Že to seš ty, tak to nechám odřít, ale tady to hrozně vpravo, dobrý. Fakt? Ty, no, dobrý, úplně něco, tam je hrbolek, tak jsme tady najeli, já sám nevím, co se děje. Tam to není. Na milimetr. Já bych tam teda se svým autem takovýhle úhel hrozný, se bál, jo. Já nevím, kdo to vytvořil, že proč tam naproti těch parkovacích míst není průjezd, víš, že by takového rovně? No, nevím. Není. Teď jsme teda u přechodu, ale nikde nic chodec, tak nemusí. Víš co, nejlepší je vždycky ta zpětná vazba tady u takovýchhle dopravních věcí. Třeba já mám jeden oblíbený Bauhaus v Praze na Pankráci a tam je prostě sloupek se závorou a je udělaný tak, že když to znáš, tak víš, jak si jako najet. No, a když jsi tam poprvé, tak prostě i jako normálně řidič jako jede a je to do strašného úhlu a ta zpětná vazba je jasná. Ten sloupek je totálně, je to tam jako odrbaný, je to prostě odřený. A nemůžu to upravit, nechají. Je i pravda, že tam toho místa třeba není tolik, ale prostě tak, jak to je, tak to není dobrý. Ale za mě ty cesty mají být takhle volný. Možná tamhle máš nějaký jako zpomalováky, že to nemáš jet, ale tady ty zelený jako pasti. Proč? Já vím, že to je drahý, že oni to rádi opravují, tady posráží člověk jich 20 na jednou a každý za 10 000, takže jako dobrý, ale jako ty dopravní inženýři by měli trošku nechávat ten prostor na té ulici. Fakt je to kolikrát ty potřebuješ třeba chodec tam vběhne, oni vůbec nepočítají s těma věcma, že se stane něco, co nepředpovídáš. Něco tam bude, ty musíš uhnout a ty půjdeš do sloupku, víš, že... Je to určitá snaha to řídit víc, než by bylo potřeba. Právě. Asi. Tak bych přesně to pojmenoval, no. A vidíš, tady jsme se na ty kolony, bavili jsme se o tom a... Teďka popojíždíme, já jsem rád, že si to vyzkoušíme. Normálně tu červenou čáru v navigaci člověk nevidí moc rád, ale teďka normálně se bavíme. Není to nějaká, si myslím, ani pro to auto tak náročná situace, jako ty, co jsme zažili. Prostě stojím v nějakém pruhu a plynule popojíždím za dalším autem. A tohle to máš, ty necháš řídit to auto a teď si třeba koukneš na tu SMS-ku, na něco, víš, teď si myslím, že to nebezpečný není. Vždycky, když se rozjede, jak se koukneš, zabrzdí, víš, že jako s tím mobilem dělají to všichni, dělají to i policajti, jak víte, ty teda můžou ze zákona, ale mají to jenom na výkon služby, takže tam je to takový sporný a dělají to všichni. Takže podle mě Tady už vidíme nákladák výjíždějící někde 300 metrů od nás, ani jsem o něm netušil, ale už je... Ty ho tam nevidíš vlastně, já jsem ho ani pořád... Jako, potom, no, vlastně on tam jenom vyčuhoval a tady už na kameře byl hned vidět. Ty zase schováš, že je přes auto pryč, ale uvidíš, že se tam objeví. Ale zajímavý, no. Ono to nejdřív... Tohle jsou pro tebe jakoby údaje, že tam něco je, hodí to autíčko, pak to předělá na kamion, tady máš třeba ten, možná předělá na autobusu, vidíme, tohle je autobus, vidíš? Jako vizualizace pro nás. Důležitý je, že tam je prostě předmět nebo není, takhle vidíš, jaký tu cestu vidí, jak si to vykresluje. Zajímavý zážitek, ne? Takže já přemýšlím, jestli existuje vůbec nějaký důvod, proč to jako nechtít. Jo? Proč to zakázat, víš, spíš, jako proč to nepovolit, víš, když to je v těch autech. No je rozdíl mezi zakázat a povolit, jo, tak tam jakoby vnímám toho úředního šimla, že nějaký povolení, oni musí někde něco řešit, někdo se tomu musí věnovat, někdo tomu musí dát tu svoji zodpovědnost taky, pokud bude někde nějaký problém, což... Ale to je pořád, ty to dáš na toho řidiče, to hodíš na toho řidiče, já s tím souhlasím jako řidič, já to jdu používat. To je prostě stejný u všeho, že jo, tak jako zbraně jsou nebezpečný, ale nebezpeční jsou lidi, co je používají, ta sama zbraň nebude zabíjet, víš, že takhle to je u těch aut a pokud to máš v hlavě srovnaný, tak mě tohle pomáhá. Já když pojedu na tu dovolenou, tak chci cestou tohle. Já nechci toho blbýho autopilota, který to na dálnici na 50 zadupne a za mnou fakt do mě našeho auta. A nebo vůbec nic, že jo, to je prostě ta varianta nejčastější. Hele, neprojede to ani u závěrky a tady prostě ti
to dokáže držet krásně u závěře líp, jak ten řidič. To jsem nechápal, že prostě na obou stranách ty sloupky, i povalený, tam co nemají co dělat a zvládala to prostě. A tady máš systém, který prostě není tady ještě vyladěný úplně k nám a chová se prostě podle jiných značek. On si třeba myslí, že tohle je stopka, cokoliv. Já nevím, jak oni tam mají čáry a nemají, nebo jaký tam mají značky. Já jsem v Americe nebyl, jak říkám, ale to auto si musí poradit takový Američan, který jsem přišel a má to tady prostě vyzkoušet. No, ale je to Čína, je to Amerika, proč Tam by to třeba semafory jsou na druhé straně křižovatky, že nejsou u tebe, ale ty na ně koukáš přesně dopředu. tak, a ty značky. A proto mi zastavujeme dost často jako blíž, Hmm. protože ono si myslí, že hele, tyjo, my už jsme u značky, víš, my už jsme jako dál, než bychom měli být, no. Ta Kutná Hora, to je krásný město, tady vždycky ty výhledy, věže. To jsi ještě nebyl teďko, nebo se projdi někdy v tom historickém centru víc jako u Barbory, to je fakt jako když svítí sluníčko, vybrat si pěkný den, to je fakt super, no. Takhle si to tady projezdí na FSD a pak si tam jít podívat na památku. Radku, ty kromě toho, že prodáváš elektromobily, tak máš vlastní YouTubeový kanál, Redeklanda Elektromobilita. Jaký máš další plány, co teďka budeš točit v nejnovější době za videa? Ale já nevím, já se přizpůsobuju té době, že teď dělám víc si bazarovky, mě třeba nebaví, teď tam skočili dost teda, zajímavá situace, nelekli jsme se toho. Tak třeba dělám ty bazarovky, protože když jsem chtěl od automobilky auto, tak oni pak chtějí vidět, co jsi nahrál, mluví ti do toho, já to prostě nedávám. Říkám, hele, udělám to tak, jak chci, a když tam vidím nevýhodu, když vidím, že vám to tady vrže, tak to tam vrže a řeknu to, když to blbě nabíjí, tak to řeknu. A oni prostě ti pak už to auto nepůjčí. Já nechci dělat videa a názory podle toho, co si kdo myslí. A oni se mají zlepšit. To je zpětná vazba. Oni mají říct, aha, hele, máte asi pravdu, ale tam ten recenzent to řekl tak. Tady myslím si, že to veme sem, ne, dělá to dobře, tam se nesmí, ale tam zase nebude znát značky. Tady nejdřív to chtěla projet tím zákazem. By nebyla úplně její chyba, našla si lepší cestu. Takže to byla taková situace zajímavá, ale furt to zvládáme, teď vlastně jedeme bez zásou takovou dobu. No takže tam mám jakoby prodej těch elektroaut, do toho dělám kontejnery, mám hakový nosiče kontejnerů, jak dělám jakoby ty vany, takže zaměstnaný ze všech stran a u toho se snažím tu tvorbu nějak udržet, aby to bylo aktuální. Třeba to FSDčko u mě na kanálu asi českým vidíš jako na prvním, ukazovali ještě ten Cybertruck, ale já teď jsem to dal pro členy, nechtěl jsem úplně provokovat, mít to venku, teď to vidíte tak, jak to je, už se začíná jezdit, Tesla už to bude ukazovat, vozit lidi. A chceme ukázat, že to je prostě lepší, než si lidi myslejí. Teďka jsi zmínil ten Cybertruck, prosím tě, prodal ty si třeba jeden kus? Tady nejsou. Já jsem se objednal od roku 2019, ještě mi ho nedoručili a to nebude ani v Evropě. Tesla se jme zálohu a kašle na tebe. Stejně to má jako u toho sportáku. Není to výhodný prodávat, nedává to teď smysl vyrábět, tak proč by se s tím zaobírali? Tesla je takový jako obchodník a nějaké to netrápí. A tady vidíš, jak ty auta hulej, to máš každý třetí auto, předtím ta oktávka na kamerách to nebude, ale je to extrém teda. Před náma to teda jako extra smrdí teďka. To lidi to fakt jako dělejte něco s těma autama. Říkám, to není jako, že bychom byli extremisti a my to dechat nechceme. A fakt to smrdí, jako opravdu teďka to neslyšíte ani nevidíte na YouTube, ale... jsou filtry silný. To ještě bývají auta, kde to není prostě. Opravdu to je jako člověku z toho špatně. No. Masakr. A pak ti řeknou, že vlastně to je ta svoboda, že mít tohle. No. Já vidím jako svobodu mít ten čistý vzduch a prostě dobrý prostředí, no, ale v tom prostě lidi pak hned zelený aktivisti, jak se to otáčí, víš, je zajímavý, tady nevím, co bude s tím, jo, všiml si, že to je retardér, nevím, takže se to krásně vrátilo, plynule vidíš, že i tu překážku, jako když tam je, tak si to s tím poradím. Tak. Zpomalila do křižovatky. Dává si bacha na ty auta, aby tam jeli, no. Tam je, jak jsem říkal, je problém, ona sleduje to auto a přijde mi, že sleduje jakoby kola nebo ten pohyb. Takže on, když začne takhle popojíždět, tak ona už jdeme to řešit, víš, kdyby stál jako nehybně, tak je to dobrý, ale to jsem i kolikrát vystrčil čumák hodně a ona viděla, jo, dobrý, nic neděláš, jedu, nespomaluju. Ale jak mi tam začne cukat, což je jako i dobře, protože ona se může rozjíždět, jo, tak to tady začneme taky jakoby na to reagovat. Šmareta, pojede až k nám takhle, ne? Celou dobu. Co se nadecháme? Máme takový závěr. Takže co jsme se bavili o konkurenční výhodě Tesly, tak Tesla teda v samoříditelných autech na prvním místě. To jako pak asi dlouho nic a máš nějaký informace, sleduješ to, kdo by mohl být třeba na druhém místě? Vidíš to v té Číně, ale já nevím fakt, jak na tom jsou. Asi tam ty auta jezdí taky do samy, vidíš tam zase takový ty posměšný videa, kdy se něco stane, ale tak jakože se zacyklí auta, jedeš tady podle navigace víckrát, tak říkám, tohle jako mě to úplně netrápí. Já spíš vidím u Tesly výhodu toho, že tady to autonomní řízení, máš silný auto, jezdí za málo, nemáš ten servis, máš prostě samý výhody u toho, já nevidím to nevýhodu. Když někdo řekne ten dojezd 500, třeba co mám u toho svýho auta,
Mě to nelimituje, my prostě se potřebujeme zastavit, vyčůrat a fakt to nabije rychleji, než potřebujeme. Takže já fakt, kdybys mi řekl nevýhodu proti tomu, co jsem měl třeba Mercedes spalovák 2021 Ečko, což je top prostě prémie auto, tak já bych se nej nevrátil, nemám proč, jako já tam nevidím tu přidanou hodnotu. Když ti dají tohle, když máš prostě to FSDčko, proč bys to dělal, víš? Kam je to zase, jak kdybych se vrátil na tu Nokia, já nechci hrát hada, jako to je jediný, k čemu to použiju, ten mobil. Já potřebuju na tom řešit maily, potřebuju dělat dražby, když jsem někde na obědě, tak odkliknu, že jsem koupil auto, no. A tohle je ta budoucnost. Před sebou ostrou zatáčku, teďka uvidíme, co udělá. Trošku si nekouří se prostě v hospodách, že jo, to se změnilo, lidi to těžko přijmuli. Když to vidíš, tak prostě vypadalo to, že to není skoro průchozí. Já celý dětství jsem chodil na diskotéku, nebo jsme šli do hospody a to bylo tak zahulený, víš, to bylo extrém. Já jsem přišel domů a ty hadry, to bylo hrozný. A teď to je nemyslitelný. A víš, že ty lidi prostě se jako přizpůsobí. Je to změna ve společnosti. Společnost má před sebou vždycky nějaké otázky a probíhá nějaká diskuze z obou stran a pak je nějaké vyhodnocení. A jak řekněme, že by to mělo být, že jako společnost se nějakým způsobem posouváme dopředu. Jo? A myslím si, že teda patří k tomu i ta elektromobilita, že prostě někdo říká neustále dokola, opakuje, že to je slepá větev. No dobře, já si myslím, že je to součást budoucnosti. Může se z toho vyvinout něco dalšího postupem, ale prostě teďka jako v určitých aspektech nevidím nic lepšího. No. Ale není o čem přemýšlet, ty auta jsou prostě, smáli se tomu, že to jsou vysavače, jak je to na prd a na okruhu. Teď už prostě boří okruhy, boří maximaku. Nejrychlejší auto světa je teď elektrický, že jo. Neudrželo se Bugatti, už je prostě elektrický. Když ta auta jezdí přes, já nevím, kolik tam bylo, 300-400 za hodinu, to je prostě šílený. Tak ale tohle to pán udělal zajímavě, on skočí před auto. Chápeš to, co ty lidi občas dělají? I jako chodci by měli mít FSDčko, že tam skočil takhle vehementně. Ale auto to vyřešilo, pán jako, tam skočil. Já jsem ani nemusel dávat pozor, až mi to fascinovalo, co jsme teda udělali. No. Ale ještě by mě zajímalo, Radku, nějaký tvoje změny názorů za poslední rok, 2. Je tam něco, co třeba si smyslel ohledně elektromobility nebo obecně elektrických aut? Ale nejvíc mě překvapilo tohle, že prostě auta už tohle zvládají, sám jsem byl skeptický a vidím, že to prostě je použitelný úplně všude. Tady už jako tady už si můžeš dojet sám, že je tady led, teď budeme hrabat, tak jak to pak víc začne hrabat, tak ti řekne, hele, dělej si to sám, tady je riziko nějaké uklouznutí, nechám ti to, ty další systémy už třeba počítají s náledím, ale jako tohle mě hodně překvapilo. Sám jsem byl skeptický, sám jsem prostě říkal, že to nepůjde a teď vidíš, jak to jde prostě, no. Říkám, tady už pak vyjedu k nám sama, víš, říkám, že to prostě dojede a co to dělá, že jo. To je prostě šílenost. Tam už pojedeme po ledě, já se potřebuji rozjet, ona to s tím nebude počítat, já to napálím trošku, dojedem domů. Ale i sám vidíš jako ten zážitek, kam jsme se prostě s těma autama dostali. Máme zadokolku, takže musím trošku to rozjet. Ježišmarja. A už tady máme někoho teda to, já si přijde na Teslu teda. Klienti. Už to asi vzdali a chtějí jet pryč. Tak uvidíme. Tak neprojedou, to je dobrý, ne, bylo jsme zajímavý. Bez další Tesly naproti sobě, zajímavý. To je jako Knight Riderovi, to je moje oblíbená epizoda, jak jdou proti sobě. Sami, že? Tak můžeme proti němu, co to bude dělat. Tak on nám ukazoval, že to vycouvá. Ne, ale jako překvapuje mě tohle a hlavně ty výkony, spotřeby, všechno, teď už není o čem, ta spolehlivost, teď pořád se to zlepšuje, máš velký záruky, jak jsem říkal, nemáš proč se tomu bránit a myslím si, že ty lidi, co to vyzkouší, tak už nikdy nechtějí zpátky takový to, že 3/4 lidí, co má Teslu, tak jdou zpátky na spalovák, je to prostě blbost. To sám víš, že tě to láká jako i se spalovákem asi, že bys prostě pak přišel. Já tady vidím ten svůj spalovák mezi těma Teslama u tebe. Radku, vzhledem tomu máš tamhle klienta, moc krát díky za rozhovor, díky za projížďku, bylo to skvělý. Já doporučil bych každému to vyzkoušet, v budoucnosti to snad bude možný. Ještě jednou díky a měj se. Ahoj. Taky ahoj.